jsem představil, jak jsem se dostal do politiky na začátku. Ale to asi ne. Jo, už jedeme? Dobrý večer, zdravíme vás u pirťubáckých obrazovek. Já tady vítám v našem pirátském centru Honzu Farského, dobrý který večer. Je předsedou poslaneckého klubu Hnutí STAN a současně v roce 2017 kandidoval jako lídr, myslím, že celostátní dokonce, ale i lídr kandidátní listiny tady u nás v Praze. Dnešní večer bude věnovaný zejména vašim otázkám. Na začátek dáme krátké představení a potom bychom odpovídali na dotazy, které nám můžete napsat u události a můžete tam taky palcovat a označit věci, které vás nejvíc zajímají, tak abychom odpověděli na to, co vás opravdu pálí. Takže já asi nebudu chodit kolem horký kaše a díky Honzo, že jsi sem přišel. Máme tady vlastně publikum, který je složený z pirátů, členů, příznivců a zajímá je, předpokládám, zejména to, co se týká Prahy, kde jsme vlastně oba dva byli minulý volby lídři a zajímá je možná i něco z fungování poslanecké sněmovny, nebo určitě se můžou zeptat, kde jsme předsedové klubu a za posledních několik let jsme na řadě věcí spolupracovali. Takže já bych tě poprosil, jestli by ses mohl krátce představit, aby tě lidi poznali, jak ses třeba dostal do politiky, co tě motivuje v politice tam zůstat, protože vím, že už seš tam delší dobu, než třeba jsme my v politice a na co seš nejvíc hrdý, co se ti podařilo prosadit. Tak jo. Děkuju, Kubo, děkuju za pozvání do tohohle formátu. Jsem trošku nervózní, že jsem to neabsolvoval a dívat se jen do té malé kamery není úplně jednoduchý, protože nevidím reakce těch, co se na to dívají, tak nevím, jestli mám mluvit díl, pomalejc, rychlejc nebo krátším způsobem, ale budu se řídit instrukcí, takže se představím. Tak jmenuji se Honza Farský. Je mi 41 a v roce 2002 jsem absolvoval právnickou fakultu Masarykovy univerzity v Brně a vždycky mě to táhlo do veřejné správy, tak jsem začal jako právník na městě, pak jsem byl chvíli v advokaci, pak jsem byl v týmu Martina Jána, pak jsem šel do Škodovky a pak jsem v roce 2002 vlastně už byl jednou zvolen do zastupitelstva v Semilech a v roce 2005 jsem tam dal dohromady takový vlastní uskupení, který jsme nazvali Volba pro Semily, aby ty lidi neměli složité, také náš hlavní volební heslo bylo nejlepší volba pro Semily, je volba pro Semily, aby to lidi nemuseli moc zkoumat. A ono se to podařilo takovým způsobem v roce 2006 oslovit lidi, že jsme to drtivě vyhráli hned na poprvé a tak jsem se v 27 letech stal starostou a s dobrou podporou toho týmu tam nastoupil. Byly to doby opoziční smlouvy, dost velkých politických tlaků, dost hnusu taky musím říct, ale my jsme zvolili jako cestu boje proti tomu, aby nás někam nenatlačili, kam nechcem, tak jsme zvolili cestu maximální transparentnosti, což nám už v roce 2008 vyneslo dokonce ocenění nejodevřenější úřad v České republice. A taky jsme v roce 2008 kandidovali poprvé jako starostové pro Liberecký kraj, na Liberecký kraj. A bylo to proto, protože nás prostě brutálně vytáčelo to, jak si tu zemi rozdělila sociální demokracie a ODS v té době. A prostě kdo nebyl v jejich tričku, tak jeho město drtili a nechodili dotace nebo to podmiňovali nějakýma nepřijatelnýma prasárnama. Takže to bylo... To mi něco připomíná. No, já myslím, že bude dost věcí, na kterých to je v finále se spojí. No, štvalo mě to hrozně, protože mě nejvíc, jestli mě něco v životě vytáčí, jak je to bezmoc. A tohle byla bezmoc. Tak jsme si řekli, že buď to by změnili nás, nebo je musíme vyměnit, tak jsme v roce 2008 kandidovali na kraj, ještě jsme neuspěli, ale v roce 2012 už jsme volby vyhráli a od té doby tam máme v Libereckém kraji hejtmana.
Tak trochu omylem jsem se v roce 2010 dostal do sněmovny, když říkám omylem, tak protože jsem tehdy byl poslední na kandidátce, společný kandidátce Topky a Starostů. A vůbec jsem s tím nepočítal, zároveň tou dobou jsem byl na Vozejku, kampaň žádnou jsem neřešil, řešil jsem, jestli ještě někdy budu chodit, což se podařilo, to chození, a tak zároveň jsem skočil do sněmovny. A to byl rok 2010 z posledního místa, ve 2013 už jsem kandidoval. Že nejenom, že jsi chodil, ale i jsi skákal. No, na jsem, kandidátce. Tak jako tehdy jsem dostal, myslím, nějaký titul jako skokan roku, protože to bylo takový docela překvapení. A pro mě musím říct v podstatě největší, protože věděl jsem, že kandiduju, ale to bylo tak asi všechno, protože jsem od půlky března prostě ležel se zlámanýma nohama. A tohle jsem fakt neřešil, a když mě začaly chodit SMSky, že jsem ve sněmovně a že mě gratulujou, tak jsem teprve začal jako sledovat, že se nějak někde počítají nějaký výsledky voleb. Takže to byl můj vstup do té politiky sněmovní. V roce 2013 už jsem lídroval Liberecký kraj a v roce 2017 jsem lídroval republiku. Takhle ve zkratce. A co za úspěch v politice? Úspěch z mýho pohledu jako asi nejvíc pro mě je, že se podařilo prosadit zákon o registru smluv, což bylo takový oříšek, který začal už za prvního období, za Nečasovy vlády, a pokračoval za Sobotkovy, a vlastně se podařilo, že v roce 2015, ale i tak jsem za to hrozně rád. Byla to práce mnoha lidí, bylo to nesmírné zapojení mnoha dobrovolníků, řekněme různých tlaků a různých tlačenic, který, když si jako zpětně představím, tak mě to furt přijde trochu jako zázrak, protože ten zákon dodnes funguje v tom, že rozkrývá peněžní toky, a jak už říkal klasik, tak prostě follow the money je něco, co prostě rozkrývá chod politiky, vazby, a tenhle zákon to má. Ten jsem byl opsat úplně na začátku na Slovensku, kde byli hrozně k nám jako vstřícný tehdejší ještě administrativa Ivety Radičový končící, tak ty vlastně napsali úplně ten první návrh pro nás. To byly fajnový pomocníci. No, pak jsem docela i rád třeba za poslední z mýho pohledu ještě velký úspěch, který se podařil, to je taky to 5 dní dovolený navíc pro vedoucí, ty, kteří celoročně se věnují vedení mládeže, ať už je to ve sportu nebo v jiných zájemných organizacích, takže když pojedou na tábor nebo sportovní soustředění, tak když to celoročně dělají dobrovolně, tak jim stát refunduje jejich zaměstnavateli až 5 dní ročně, což si myslím, že je důležitý z hlediska podpory, ne finanční, ale tam, kde to nejvíc tlačilo všech těch organizací, za což jsem taky hrozně rád. No, pak se byly věci, které se dařily třeba míň. To je, když jsem dostal za úkol nějak sahnout do hazardu, tak jsme dali obcím větší pravomoc regulace hazardu, výherních hracích přístrojů na svý území, ale zároveň tam pak přišla myšlenka, ty, ale oni nám utečou na internet a tam je nebudeme regulovat. A tehdy jako jsme prostě do toho řízli pozměňovákem, který mě pak získal ocenění v křišťálové lupě, to negativní, tam jsem dostal anticenu v roce 2011. Shodou okolností v roce 2018 ten stejný, vlastně v podstatě stejná úprava prošla. A to už bylo vidět, ale už ne tolik. Ale prošlo to s jinou silou a zaklepu to. Nevím o tom, že by to nějak bylo zneužívané, byť určité riziko v tom pořád leží, a kdyby to chtěl někdo zneužít, tak to zneužít, tady to ustanovení jde. Ale tam už jsem byl v tom roce 2018 na té druhé straně, kde jsem proti tomu bojoval a neuspěl jsem po druhý. Takže to třeba i k těm jako negativním z politiky. No. Tak to je moje představení. Tak to je hezký, že jsme se dočkali i konce. I sebekritiky. Tak já možná řeknu něco krátce, připomenu, že našim členům, kteří teda určitě se velmi dobře orientují, že my jsme dělali nějakou analýzu spolupráce, takže kdo se chce podívat na to, v čem jsme spolupracovali se STAN a s dalšíma stranama, tak je to v rámci streamu 2 analýzy. Je tam hodnocení dosavadní spolupráce Pirátů a STAN ve sněmovně. Tam jsou vypsané naše úspěchy, jednak který jsme dělali
čistě dvoustranně, přímo se STAN, protože jsme, bych to tak řekl upřímně, nenašli třeba širší podporu, jako třeba když jsme se vyjadřovali k plánovaný výstavbě dalších bloků Dukovan, která vznikala za nepříliš transparentních podmínek. Nebyla tam řešená potřebnost projektu. Společně jsme dali výtky k ústavní novele zákona o bezpečnosti. Dneska jsme měli jednání ústavně právního výboru, kde prošly naše společné pozměňovací návrhy, které se týkají svěřenských fondů Andreje Babiše a toho, jak mají být evidováni skuteční vlastníci v takových případech. Řešili jsme insolvenci. STAN pořádal mimořádnou schůzi sněmovny k suchu, který jsme se taky účastnili. Společně jsme podali návrh volby zástupců pojištěnců ve správních radách zdravotních pojišťoven, což byla jedna z našich 20 priorit, se kterými jsme šli do voleb, zatím bohužel nenaplněná. A co si myslím, že bylo, co fungovalo velmi dobře, tak byly společné nominace, protože jsme třeba nominovali docenta Filipa Matějku do ústředního krizového štábu a shodnout se na lidech, kteří mají opravdu kredit v té společnosti a v některých případech je vybrat ve výběrovém řízení, tak jak jsme to udělali třeba u rady ČTK, kde STAN měl zástupce v naší nominační komisi, kde byli i nestranní experti, tak to si myslím, že je příklad dobrý spolupráce. Pak samozřejmě byla spousta věcí, na kterých jsme dělali na širším půdorysu, ať už s tím takzvaným demoblokem, nebo s ANO, nebo prostě s dalšíma stranama, který mají hlasy. Celý ten přehled si můžete přečíst v analýze, pokud vás to zajímá, která je vstupem právě pro toto důležité rozhodnutí, o kterém budeme hlasovat na celostátním fóru, který vlastně starostové teď už mají za sebou, protože starostové, pokud se nepletu, tak jejich celostátní výbor odsouhlasil vstup do vyjednávání. Tak já myslím, že jestli to Honza nechce nějak doplnit, ne, jinak my jsme až otázka. Jasně. My jsme si udělali i takový návštěvy v rámci poslaneckého klubu, takže já jsem se byl podívat na poslaneckém klubu STAN, který je maličko menší než náš poslanecký klub a oni mají takovou pár místností, v podstatě je to taková dlouhá chodba s přihrádkama. Jsou to takové docela bojové podmínky, protože skutečně je tam vidět ten volební systém, který straně, která dostane něco přes 5%, přisoudí velmi málo mandátů a tudíž pak dostane i relativně malý prostory a má, je to někdy dost složitý, aby obsáhla všechny výbory, komise a tak dále. Taky jsme Honzu pozvali na náš poslanecký klub. Jak to tam funguje, jak řídíme ty projekty a abychom si vyměnili zkušenosti. Tak já myslím, že se můžeme vrhnout asi na ty dotazy. Jo. Tak já poprosím Kristýnu, která moji asistentku, která sleduje dotazy, které můžete psát u události, aby nám vždycky přečetla dotaz, který má nejvíc poděkování. My se budeme modlit, aby to nebyla nějaká sprosťárna a v rámci našich možností se pokusíme na to odpovědět. Takže pojďme na první dotaz. Je to dotaz, který je převedený z dosavadních diskuzí, proto se prosím nedivte, že ho zapsal Jakub Michálek. A dotaz zní: jak STAN sestavuje program a kdo ho uvnitř strany schvaluje? Děkuju. Tak má to svůj posun. Na začátku to psalo pár lidí, kteří to pro mezi sebou jako přeposílali a kritizovali si, získávali svoje různý známí experty na to, aby jim to ohodnotili. Pak jsme měli lidi, kteří prostě ani nechtěli z profesních důvodů jako být pod tím podepsaný, ale jejich expertizu jsme k tomu získali. To se vyvíjí. Prostě jak ten STAN roste z těch regionů do té celostátní úrovně, tak víme, že se některé věci prostě vyvíjí a musí měnit. A dneska to funguje tak, že máme programový komise, kde je někde 8, někde 12, někde 5 lidí, kteří se scházejí v celku pravidelně v režimu podle mě tak jednou za měsíc a půl a probírají
program, neustále jakoby ho upravují, ladějí tak, aby to fungovalo, pak připraví jednou za čas prezentaci pro předsednictvo, kam se posunuli, kam, jak to měnit, neměnit. Když máme nějaký tisk ve sněmovně, tak se k němu vyjadřují a zároveň ho jako provazují s tím programem. A ten, jak byl historický program, vždycky jenom jako volební téma, kdy jsme ho připravovali pro volby, aby byl navržený ten, aby byl pro ty volby, a pak se tak jako jelo, tak teď ten program je jako živoucí materiál, který jenom v době voleb se zrovna v tom stavu, v kterým je, tak se řekněme, jako vyhladí, a pak se pokračuje v tom dál, že to je jako živá, máme to rozdělený tematicky do v podstatě podle ministerstev. Tak, jak je řešená vláda, tak to jsou pracovní skupiny, které mají název plus minus název toho gestičního ministerstva. Tak, takhle tvoříme u nás program. Včera zrovna jsme měli docela dlouhý sezení, asi pětihodinový, kde jsme probírali kapitolu po kapitole. A bylo to i o tom, že vždycky na závěru měli ty naši gestoři říct, jak to je probraný s Piráty a kde jsou jaký možný kritický místa a jaká je schoda. Takže to bylo třeba náplň včerejšího odpoledne, kdy jednotliví garanti těch programů prezentovali to, jak se s tím popasovali a kde vidějí rizika nebo nevidějí naopak. A nakonec to teda schvaluje kdo u vás, ten celostátní výbor nebo předsednictvo? Celostátní výbor. Mm-hmm. A dokonce bych řekl, že program bere na sněm. Protože na sněmu se volí, jako zároveň dávají dohromady kandidátky, je to nejvyšší orgán hnutí, tak já myslím, že tam taháme i program. Jasně. Tak jo, díky za odpověď. Další dotaz je od anonymního autora. Jak se budou řešit persony na kandidátkách? Co když bude někdo nepřijatelný pro druhou stranu? Budou řešit kraje nebo centrály? No, tak to řeknu. Tak já musím říct, že my jsme tady malí páni. Ono už bylo samozřejmě vysílání předsedů stran, takže je potřeba respektovat to, že to vyjednávání, pokud k němu dají oba dva subjekty ten mandát, u nás to ještě celostátní fórum neschválilo, takže začne to, až to celostátní fórum schválí, tak předpokládám, že to vyjednávání povedou předsedové těch stran, ale my se kolem nich tak trošku motáme z pozice, kterou máme. A ty persony se logicky budou řešit v těch vyjednávacích týmech, řekl bych, celostátně s vzhledem z těch regionů. To znamená, my třeba v rámci zpracování té analýzy jsme si prošli napříč všema krajema, jaká je tam situace, jak se dívá, jaký tam mají lidi obavy, někde jsou to prostě různý kauzy, někde se třeba neznají ty lidi, vůbec nevědí, co od sebe očekávat. Takže je potřeba opravdu odlišit tyhle ty různé záležitosti od sebe a tyhle ty vstupy půjdou z regionu a budou o tom ve výsledku vyjednávat předsedové stran nebo nějaký vyjednávací týmy, který si ty subjekty ustanoví, pokud se do toho vyjednávání rozhodneme vstoupit. Aspoň takhle se na to dívám já, možná Honza mě může doplnit. A jestli ta spolupráce bude nastavená, jestli do toho vstoupíme, tak samozřejmě jako musíme pracovat na tom, aby to mělo co možná maximální úspěch. A potom jako nejde, aby jsme se nedohodli na tom, kdo bude reprezentantem. Protože tím bychom se oslabovali už v kampani ve všem. Jako, prostě jsme lidi a představa, že někdo bude dřít na kandidátku, na který nesouhlasí s některýma kandidátkama, je prostě trošku iluzorní. Takže bude velká debata. Já si myslím, že to předně bude o vysvětlování, protože mnohdy to pramení i jakoby z toho, že se příliš neznáme. I proto jsem byl rád za některý jako rozpory, byl jsem rád za to, že se i v té krajských voleb prostě jsme se dopředu bavili o tom, aby jsme o sobě věděli, měli na sebe kontakt po volbách, co možná spolu jednali. A samozřejmě nejde to vždycky všechno bezproblémově, ani tentokrát to nešlo všechno bez nějakých potíží, ale celkově to podle mě zafungovalo dobře, protože jsme najednou do těch jednání měli šanci jít silnějc a věděli jsme o tom primárním partneru. Takže
to fungovalo a myslím si, že i tady to jako mnoho hran mohlo a snad i jako otesalo, že to prostě je o tom se víc poznat, neznat se jenom nějakým jako nějaký póze, ale prostě vědět o sobě víc a to je práce, která nás bude případně čekat, pokud nějakým větší spolupráci dojde. Já myslím, že logicky oba dva ty subjekty mají zájem, aby vznikla kandidátní listina, na který budou prostě důvěryhodní lidi, kterým to potom voliči hoděj, abychom získali takový výsledek, který nám umožní prosadit ty zásadní změny, které tady chceme udělat. Jo, takže to si myslím, oba dva subjekty uvědomují a ty vyjednávání budou, pokud do nich vstoupíme, probíhat na nějaký partnerský úrovni, to znamená, ta výměna informací probíhá na úrovni těch lídrů a vyjednávacích týmů. Není hodný plně tyhle ty věci otvírat ve vztahu do médií, do veřejného prostoru a dávat tak samozřejmě záminku všem těm, kterým se hodí, aby tuhle tu spolupráci rozbili, aby nás opět roztříštili a jako hegemon dál pokračovali ve své vládě. Takže... No já myslím, že tahle spolupráce, ale jakákoliv spolupráce, vždycky vadí všem ostatním. A tady ta dvojnásob, protože jsme prostě rizikem. A jsme rizikem, pokud teda k té spolupráci dojde, tak budeme rizikem pro všechny, kteří tam jsou nějakým způsobem etablovaní a kteří kandidují. A to, že to budou chtít narušit, no jejda, to prostě je jako to... jakoby nejjednodušší, jak dojít k lepšímu volebnímu výsledku, je prostě oslabit na začátku svý soupeře. To je, řekl bych, jednodušší a ve finále i levnější, než pak se snažit jako uspět a porazit ve volbách. Jinak těm číslům vím, že tady máme, nebo tuším podle těch informací, co jak vidím, co jak máte zpracované, že tady máte analyticky schopný diváky, ale tak to asi víte, ale třeba Starostové potřebovali 42 tisíc hlasů na jeden mandát ve sněmovně. A Hnutí ANO potřebovalo 19 tisíc hlasů na jeden mandát ve sněmovně. Takhle máme poměrný systém nastavený pro volby do sněmovny, který těma přepočtem velikostí krajů prostě to zdeformuje natolik, že tam je více jak dvojnásobný rozdíl. My jsme to dali hned po volbách v roce 2017 někdy v prosinci k ústavnímu soudu, aby tuhle část zákona prostě zrušil, volebního zákona. Že to přesně je protiústavní, když máme poměrný systém, takže tohle je za hranou. Dodnes ústavní soud nerozhodl a sněmovna určitě to nezmění v hlasování, protože ne prostě těm velkým to vyhovuje tenhle systém. Takže vždycky ty velcí silní budou hlasovat proti ve finále. No, my jsme to tam dali o 4 roky dřív a nám už to zamítli. Ale napsali trošku jinak. Ale co je vlastně na tomhle pro nás nový a čím my se učíme jako uvnitř pirátské strany, je, že my jsme nikdy vlastně o vstupu do takovýhleho uspořádání na celostátní úrovni neuvažovali, nemáme s tím zkušenosti, tudíž jako vlastně všichni členové u nás, včetně mě, tak pro nás je to nová věc. Jo. V některých krajích tam kandidovali v předvolebních koalicích, ale je to pro nás nová věc a samozřejmě, jak má fungovat takovýhle partnerství, to je věc, která se bude tvořit i v rámci těch vyjednávání, pokud ta spolupráce bude navázaná. Mm-hmm. Takže doufám, že jsme to nějak zodpověděli a můžeme se vrhnout na další dotaz. Takže další dotaz je od Romana Šemíka a zní takto. Jak budou poslanci a senátoři STAN do budoucna řešit dvojkombinaci starosta-poslanec nebo starosta-senátor? No, to je taková ta otázka na svár, tak říkajíc. Já začnu tak, jak jsem to řešil já, protože mi to tak přišlo správně a řeknu, proč si myslím, že to nakonec bylo blbě. Já jsem v roce 2010 někdy... v květnu, jak jsem říkal, docela zvláštním způsobem se stal poslancem a tou dobou já už jsem měl připravenou kandidátku pro volby do zastupitelstva, sestavený program, který byl v říjnu, myslím, nebo na konci října. Já jsem 3 neděle hledal někoho, kdo by to vzal za mě, toho lídra v Semilech.
protože po poradě jako se starýma zkušenýma říkali, jako nemůžeš odstoupit ze sněhony, kdybys na to někdy myslel do budoucna, už by tě tam nikdy nevolili, když byste takhle jako si vybíral, jako losoval. Takže nenašel jsem ho, šel jsem do voleb, neřekl jsem to dopředu, ale byl jsem rozhodnutý, že prostě to budu dělat jako neuvolněný, což v úvozovkách znamená jako neplacený, abych měl jednu placenou funkci. A bylo to blbě, protože já jsem kulhal, a to ne tím, že jsem měl ty nohy zlámaný, ale prostě kulhal na obě nohy. A když jsem byl v Praze, tak jsem si vyčítal, že nejsem v Semilech a nestarám se o Semily. A když jsem byl v Semilech, tak jsem si vyčítal, že nedělám tu práci, pro kterou jsem vyslaný do poslanecké sněmovny. Prostě jsem byl furt roztržený a byl jsem z mýho pohledu vždycky na tom druhém místě, než jsem měl být. A viděl jsem to i v reakci lidí, jak se změnili, jak dokud jsem byl jenom starosta Semil, jenom myslím jako v jedné pozici, a ne, protože to nebylo málo, to byla krásná, skvělá práce, tak jsem cítil tep toho města, z lidí jsem viděl, jestli jako jsou spokojení nebo nejsou spokojení. A pak, když jsem tam nebyl, tak bylo mnoho věcí, které mě v tom městě prostě utekly. Takže když jsem v roce 2013, rok před volbama, do obecníma řekl, že už prostě nebudu obhajovat starostu, tak jsem přesně věděl, že už prostě, kdybych nebyl ve sněmovně, tak nemůžu už tohle to vrátit. Já to nikomu nedoporučuju, ale zároveň jako vidím, že jsou lidi, kteří jsou schopní nějak ty funkce zkombinovat a lidi je opakovaně volí. Já teď myslím na třeba starostu Trutnova, pana Adamce, nebo na starostu Náchoda, pana Birkeho, že jsou lidi, kteří to prostě dokážou. Já tomu nerozumím, já tomu úplně nechápu, ale já to nikomu nedoporučuji, každému to vymlouvám, ať to nedělá, že z toho bude jenom nešťastný. Ale jsou typy lidi, kteří to prostě dokážou. A já zase v tomhle tom je pro mě ten volič jako hegemon, a prostě když někoho chce, aby seděl na dvou židlích, tak prostě ho tam chce na dvou židlích. Nesmí se to tajit, měl by dopředu říct, jak se k tomu postaví, aby to bylo součástí jako toho volebního rozhodování. A mě u toho vždycky vycházelo, měl jsem pocit, že když někdo jakoby si přibírá druhou židli, tak už si přibírá taky trochu handicap, takže jako slabší jde do těch voleb a tím pádem je porazitelnější a tím pádem jako musí být o hodně lepší, aby si to místo udržel. Takže z toho pohledu osobně nedoporučuji nikomu, sám jsem to vyřešil takhle, ale je to případ od případu. Ono taky kombinovat senátora se starostováním nějaký malý obce není vůbec těžký. Je představitelný s tím poslaneckým mandátem. Mně to přijde, jako když tam člověk už jako je v nějaký funkci výborový nebo parlamentní, tak mně přijde v podstatě nemožný. Takže rozmlouvám, ale zároveň jako vím o případech, kdy ty lidi to prostě dělají a dělají to z mýho pohledu slušně a funkčně na obě strany. Ale radši, kdyby to nebylo za mě a osobně, říkám, řešil jsem to takhle. My jsme si o tom povídali vlastně na jednání širší, který jsme měli i s předsedama strán, a tam jsme se bavili o tom, že by byla představitelná shoda na tom, že by protože samozřejmě chceme, aby v okamžiku, kdy se nám tam dostanou ty poslanci, tak aby se té práci věnovali, ne aby někde prostě drandili po republice a pak nad tím byla ohrožena třeba vládní většina nebo většina u schvalování zásadních programových priorit. Takže jsme se tam bavili o tom, že by bylo přijatelné mít jednu neuvolněnou funkci a tak, aby to současně neohrožovalo ten souběh tu řádnou práci v poslanecký sněmovně. Takže mě na tom trochu vadí i ten, jako on tam v tom je i ten střed zájmu. Že ten člověk, když tam hraje jakoby dvě role, tak se pak ztratí kus svobody a je i částečně ovladatelný. Takže mě na tom vadí víc prvků, než jenom ten jeden, na rovinu. To jasný, no. Ale každý starosta je lobbysta pro svůj obec. A tak v době, kdy už není zase medvěd, tak už to jde jako, už to nemá takových možností, ale a tak jsou dotační tituly, že jo? Takže ještě i kliky na dotační tituly. Tak a myslím, že jsme odpověděli. Takže si můžeme dál? Dál tu máme pozdrav od Ivana Bartoše. Ahoj, Ivane. Vyřizuji. A další dotaz je od Jana Zavadila.
a zní takto. Ahoj, údajně pan Farský nepodpořil náš návrh spolupodepsaný Vítem Rakušanem o rovném manželství. Chtěl bych vědět, je-li to pravda, pokud ano, tak proč? Je to pravda a jsem tak odpovídal na všechny maily, které mě k tomu chodily a nebylo jich málo. Já jsem dlouhodobý podporovatel toho, aby registrované partnerství, který je divný název, ale kam já jsem ho nevolil takhle, aby bylo plně právně srovnatelný s manželstvím. Tím myslím k přístup k informacím z hlediska zdravotního stavu, dědictví. Myslím si, že je daleko lepší, když vychovávají děti i stejnopohlavní páry, než když je vychovávají, když jsou vychovávány v ústavech a nebo v nefunkčních vztazích. Ale já ten pojem manželství mám prostě spojený se vztahem muže a ženy a mě jde jenom o ten název, o tu nálepku. Prostě manželství je pro mě muž a žena. To jestli se z registrovaného partnerství to přemění, aby to nepůsobilo takovým jako úředním technicistním dojmem na jiný název, vůbec mi nevadí. Když ten obsah bude v podstatě shodný práv a povinností, nevadí mě to, naopak jako podpořím to. Ale mně přijde, že žijeme v době jako rozmělnění pojmů a tohle to je další rozmělnění, ke kterému nechci přispět. Takže to je to, proč jsem se pod tenhle návrh nepodepsal a proč v téhle době pořád nejsem nakloněný tomu, že bych ho nějak aktivně podporoval. Ona je to vlastně celospolečensky docela štěpící otázka a v tom současném volebním období ten návrh byl projednávaný snad dvakrát, vždycky to skončilo takovou nějakou řežbou, že ty lidi se moc neposlouchali a výsledek je nula. Jo, tohle volební období je výsledek čistá nula, v podstatě žádný pokrok v libovolných věcech, které se týkají lidí stejného pohlaví, kteří chtějí vstoupit do nějakých vztahů. Že na jednu stranu ty neziskové organizace, který to mají jako vlajkovou loď, tak ty prosazují. Zaveďme to manželství pro všechny, což třeba je názor, ke kterému já se hlásím, i drtivá část našeho poslaneckého klubu. A na druhou stranu pak tady jsou ty, který zase hájí ty tradiční hodnoty, tak jako to bylo vždycky, to, v čem byly vychovaný, prostě řekněme to tradiční pojetí. No a nepokročili jsme o nic a často si kladu otázku, jestli by nebylo lepší aspoň v tom našem volebním období zase o kousíček pokročit, na čem je shoda, nechat tu společnost, ať na to zareaguje, a pak zase, pokud se ukáže, že to je na místě, že se změní to společenský paradigma, tak zase v dalším volebním období o kousek dál. Takže já myslím, že to je otázka, o které se určitě budeme ještě bavit, pokud to vyjednávání bude otevřený. Protože ty postoje různých lidí asi i ve stanu jsou různý. Ale co je důležité, co třeba píše Jonathan Haidt, je, aby liberálové, a my se tady snažíme vytvořit silnou liberální entitu, tak aby liberálové vždycky pamatovali na to, že jejich slabá stránka je to nepřestřelit vůči zbytku společnosti. Tak, aby si ji úplně neznepřátelili, a tím pádem potom ta společnost jakoby se od nich i voličsky neodvrátila a neznemožnila jim potom dělat ty společenské změny, které chtějí realizovat. To je vlastně to, o čem on píše a jak třeba zdůvodňuje úspěch republikánů v současné Americe. Že ty demokrati to prostě častokrát přestřelejí nebo udělají nějaký nefunkční dotační program a tak dále. A pak se to velmi jednoduše postřeluje z těch konzervativních hodnot. Takže to je asi takový obšírnější myšlenky, který mě tomu napadají. Můžeme když tak poprosit další otázku, Kristýn? Další otázka od Jaromíra Beránka. Jak by si Honza Farský představoval organizační, případně společné kampaně? Je možné zveřejnit odhad finančního vkladu? U Pirátů jsou částky v rozpočtech veřejné. No, bude to těžký, protože to jsme si zkoušeli v různých koalicích. To koalice s vámi v Olomouckém kraji byla ještě, bych řekl, z nich ta nej,
nejjednodušší, tak to jsem rád, jako beru to jako, jako příslib. A samozřejmě, že všechny jako výdaje musí být veřejný, musí to být otevřeně financovaný. A ten poměr finanční, kolik do toho vloží, to samozřejmě jako předbíháme, ale oni jsou daný taky limity, že jo. Naštěstí z mýho pohledu už není možný jako dělat kampaně za 100 miliony. Dneska už máme nastavený limit a pak je to, jakým podílem se na to budeme podílet a jakou část toho uhradíme. Já myslím, že to teď je jako předčasná otázka. My máme, jsme schopní jako určitě finance na to vygenerovat. Máme je připravený, není to nic, co by jsme museli schánět po sponzorech. Dokonce jako debatujeme o tom, a myslím, nebo debatujeme, byla to otevřená otázka, ale v tomhle Šrumci jsme to nedali, že nějakým způsobem třeba omezíme jako výši darů, aby, protože jsme se dostali do situace, kdy už začínáme být jako v úvozovkách zajímavý pro různý třeba skupiny, tak jedna z cest je, jak nenechat se ovlivnit a nebejt závislý na někom, prostě jako snížit výši daní daru od jednoho subjektu na 100 tisíc, jo, teď jako střílim od boku, nebo na 200 tisíc, aby to prostě i tohle fungovalo jako co možná společenské jako rozbitě, aby to nebo rozdělení, aby to nefungovalo přes jednoho velkého sponzora. Takže to je věc, kde jsem trošku odbočil, ale samozřejmě naprosto otevřený financování. Budeme vědět o sobě ten štáb volební, když to dopadne, a my už předbíháme, mně přijde to rozhodnutí, tak samozřejmě musí být totálně informačně funkční na obě strany i na venek. Prostě to je jedna z devis, který máme. A když bychom se nechovali transparentně už v téhle fázi, tak kdo nám uvěří, že chceme transparentně jako řídit stát? To prostě je podmínka jakéhokoliv fungování. A myslím si, že jak Semily, který jsem těch 8 let řídil a stali se v tu dobu, řekl bych, jedním s tím jako z těch nositelů transparentnosti v rámci republiky od veřejných zakázek, kompletního zveřejňování, vybraní. Vlastně já jsem registr smluv nejdřív zkoušel v Semlech, pak jsme ho zkusili na Libereckém kraji, aby jsme ukázali, že to jde i jako u miliardových rozpočtů. A stejně tak Vítek Rakušan jako ved tu radnici maximálně transparentně v Kolíně. V podstatě v tomhle tom až mě někdy zatrne, jak jsme si podobní. No prostě nás vytočili ty hegemoni velký, který nedovolali fungovat nikomu kromě sebe, opoziční smlouva, totální rozdělení země a mnoho toho schovávat. No tak výsledek byl ten, že jsme se do toho vrhli sami a byli maximálně otevřený. No, najdeme 5 rozdílů jako mezi sebou, mezi motivací vstupu do politiky, mezi Piráty a mezi starosty těch obcí v regionech. To máš určitě pravdu, plus my tam máme, u nás hodně rezonují i takový ty opravdu liberální ideje. To znamená, já třeba si pamatuju, to už je 2009 nebo 2010, jsem byl na letní filmové škole v Uherském Hradišti a byl jsem tam na diskuzi se Stanislavem Polčákem a bavili jsme se o autorském právu. A tam my zrovna máme diametrálně odlišný pohled na autorské právo. Takže jeden z důvodů, proč kromě toho, že jsme byli samozřejmě zklamaný tím v té době establishmentem, tak k tomu patřilo i takové ty věci typu autorský právo to nikoho nezajímá, tak se tady nastaví pár lobbystických organizací. Takže to si myslím, že je taky věc, která hodně přispěla tomu vzniku pirátské strany, která původně byla stavěná hlavně na týhletý, na těle z těch hlavních, řekněme, až skoro globálních myšlenkách. A teprve potom, jak jsme získávali postupně důvěru, tak jsme začínali na obcích. Já jsem teda byl šéf zastupitelského klubu v Praze a pak jsme se dostali na nějaký kraje, na zastupitelstva. Měli jsme dobrý zastoupení v Mariánských Lázních a postupně jsme se dostali až sem do sněmovny. No a teď máme konečně šanci se vrátit i k tomu, že aktualizujeme vlastně i některé ty, přineseme modernizaci v některých těch globálních odvětvích,
který se vyvíjely spíš takovým, řekněme, tradičně konzervativním způsobem. Jo, tam to třeba, ať to není jenom hrozně jako hlazení si po letech, tak jako tam tohle třeba byla debata včera u těch programových komisí, že to je jedno z míst, kde prostě bude muset mezi sebou se bavit. To je otázka patentů, že a řekněme duševního vlastnictví, který z našeho pohledu je prostě, sice ho z toho dům nepostavím jako z cihel, ale prostě má svoji hodnotu a má nějakou smysluplnou ochranu. No navíc my tam máme, ale když jsme si pak prošli jako limity, které nám dávají různý mezinárodní úmluvy a tak vlastně ono toho prostoru na nějaké jako rozvolnění až tolik není. A ten prostor vlastně toho možného rozvolnění pod ty mezinárodní závazky pro nás až takový problém není. Ale že to je místo, na kterým se i ty programové skupiny, které se scházely, tak na tom vedli debatu, že to byl jeden z těch bodů, který prostě chápu, že máte ve své podstatě a dobře, že na ty kořeny svý nezapomínáte, ale pro nás tam tohle byla hrana, kterou u nás někteří lidi pro ně byla jako, řekněme, problematická potřeba si ji vyříkat. Ale nebylo to nic, co by to mělo rozbít, ale bylo to něco, co víme, že budeme nad tím muset se bavit. Druhý téma bylo i to LGBT manželství pro všechny. To je téma, že prostě my i v tom našem poslaneckém klubu máme lidi, kteří podepsali lidoveckou novelu ústavy, který dává ochranu manželství do ústavy. Pak máme Vítka, který podepsal manželství pro všechny, a mě, který se klonil k tomu pozměňováku, který ohlásil, myslím, Patrik Nacher, ale nikdy se ten pozměňovák neobjevil, který říká, dáme všechny práva, ale nedáme jim, ale nedáme ten název. Mimochodem, teď jsme s týmem přišli na to, že by to mělo jít docela jednoduše, když taky tuhle změnu udělá. Bez změny na, jako bez toho, že manželství zůstane pro muže a ženy, ale obsahově se překlene na manželství. Je to v občanském zákoníku změna jednoho paragrafu, který dává výjimky a já bych chtěl, abychom se tomu ještě dostali, protože máme tam otevřený jeden tisk matrikám, takže minimálně v rámci tohle z toho by bylo možné zkusit prohlasovat tyhle dva návrhy, aby aspoň k nějakému zlepšení došlo, ale tohle je věc, kterou si musíme taky vydiskutovat u nás v klubu, protože jsou zase zastánci, kteří říkají, ne, my chceme prostě najust jenom to rovné manželství a bez toho radši nic, protože jinak se cítíme podřadně. Tak jako chápu to a je to věc, která se musí prodiskutovat. Mm-hmm. Tak jsme trošku odbočili od té otázky Mirka Beránka, za kterou děkuju a zdravím ho na dálku. Jenom jsem chtěl k tomu doplnit, že asi logicky se předpokládá, pokud by byla nějaká společná kandidátka, že budou i společný volební orgány typu volební štáb a podobně. To jako si myslím, že asi není ani představitelné, jak by to fungovalo, nějaký solo akce, to by fungovalo. Vizuál bude muset být speciální pro volby, ale budou tam muset být prostě vidět případně jak Piráti, tak Starostové, protože není cíl jako zrušit jednu nebo druhou značku. Ty značky zůstanou i po těch volbách. Samozřejmě jako nějakým způsobem změněný, ovlivněný navzájem, ale prostě budou to pořád dvě samostatné strany, respektive hnutí. Mm-hmm. Tak děkuji za dotaz a jestli můžeme pokračovat dál. Ano, další otázka od Štěpána Štrébla na oba. Jak se bude řešit občasná řevnivost mezi Piráty a STAN v některých městských částech v Praze? Praha 3 je OK, ale třeba Praha 1 dojde k nějakému zblížení členských základen? Tak já děkuju Štěpánovi za tenhle ten dotaz a taky ho zdravím na Prahu 3. Mám pro tohle dobrou zprávu, Štěpáne, dneska na ústavně právním výboru jsem prosadil, že ústavně právní výbor si vyžádal informace k plánovanému převodu budovy ÚSTRu, tak aby tahle význačná instituce zůstala pokud možno na území Prahy 3 a nebyla prodána developerům, takže to je zpráva pro tebe. Ale teď k tvému dotazu. Mně se líbí, že jsme tady takový otevřený, na nic si nehrajeme, ty problematické věci jsme schopni pojmenovat
V zásadě se to zatím řeší tak, že když jsme se viděli na těch jednáních nebo diskuzích, tak my to prostě připomeneme čas od času, co se tam prostě úplně nepovedlo. Já to chápu, že každý má jako svoji suverénní pravomoc a máme subsidiaritu a to je potřeba říct, že to je, ta subsidiarita je prostě úplný gro nejenom u starostů, ale i u nás. To znamená, ve výsledku se stejně rozhodnou ty krajské sdružení sami a jako není úplně představitelný, že jim někdo bude diktovat, co budou dělat na místní, krajské a tak dále úrovni. Ale myslím si, že ta celostátní spolupráce je něco, co může pomoct navázat ty partnerství do budoucna, od okamžiku, kdy se takhle spolu zbližujeme. A v podstatě to ukázalo už i krajské volby, protože po tom, co jsme začali kolem sebe víc kroužit, tak setkávali se, tak jsme začali i diskutovat o situacích v krajích a pokud se nepletu v 8 nebo v kolika krajích, jsme společně v koalici, já tady přesně čísla někde mám, ale zkrátka pomohlo to v těchto těch situacích a do budoucna si myslím, že i v tom komunále to bude spíš pomáhat a tím, že utvoříme takovýhle blok, tak samozřejmě můžeme, pokud s tím budou souhlasit i místní samosprávy, budou to chtít, tak můžeme zvýšit i naší roli v tom vyjednávání. Jinak já osobně si myslím, mě to mrzí, že prostě ty koalice na Praze 1, na Praze 4, na Praze 5, ve kterých jsme byli, skončili a nastoupilo tam vlastně struktury, ve kterých je ANO, ale hod, to je politika a někde to dopadne tak, někde to dopadne onak. Nemyslím si, že si můžeme slibovat, že vždycky všude na komunálu bude nějaký prostě společná kandidátka nebo něco takového, to prostě záleží na tom komunálu. No, těžko co dodat. Dodám, ale protože celou dobu se mě v hlavě bralo, no prostě to jako každý partnerství není vždycky jenom procházka růžovou zahradou, jako je to hrozně o lidech, o konkrétních lidských vztazích a my to samozřejmě jako probereme, ale ctíme subsidiaritu. Tak prostě my, když se máme zprávy z Prahy 1, že prostě nějakým způsobem se tam bortí, no tak jsme se spojili jako s tamníma lidma a řekali jsme, fakt jako je to nutný, je to fakt nezbytný a prostě oni, když si trvají na svým, tak my zase nejsme, že bychom je vylučovali nebo rušili ty organizace. Prostě oni nesou odpovědnost za to, jak se tam chovají. Oni buď to unesou, anebo tam příště už nebudou, ani protože jako nepodrží ani vlastní lidi, vlastní kandidátky a neuspějí ani na pražské úrovni, ani pádem se nebudou mít zázemí. A nebo prostě uspějou, dokážou, že to jejich řešení bylo to logické, ale to je přirozený vývoj asi všude. Teď zase třeba u nás hodně zarezonovala zkušenost Zlínský kraj, tam prostě to nějakým způsobem po těch krajských volbách. V jiných to bylo fakt až překvapivě dobrý a hrozně až takový vtipný, jak prostě ta politika, jak celá společnost je hrozně rozdělená. Tak jak přicházeli někteří ty naši lidi, říkali, no my jsme se potkali jako s Pirátama, oni jsou vlastně docela fajn. Je to jako takový ten předsudek toho, že to vlastně jako půjde hrozně těžko. Pak v tom osobním setkání za tím jedním stolem, což je teď složitější, ale při tom osobním setkání najednou mnoho z těch věcí řekli, hele, teď ono to může fungovat. Že vlastně ty krajské volby nám, myslím, i pomohly dovnitř do organizace, že se to dokázali představit. Protože jak Vítek, já a x dalších lidí prostě náš vstup do politiky mnoho společně s Pirátama, a taky máme hromadu starostů, pro který Piráti, zvláště v těch regionech takových vzdálenějších od centra, prostě to jsou kuřáci marihuany, který mají téma jako rušit veškerý ochrany duševního vlastnictví a vlastně jako se jim teprve musí Piráti představit, protože tam třeba nebyli etablovaní, nedokázali, zatím tam neuspěli v nějakém zemí a hodnotí to jenom podle nějakých historických svých někdy předsudků, řekněme. A nám třeba v tom Zlínském kraji to zrovna nezafungovalo, přesto se podařilo, jsme 3-4 dny na to hlasovali na celostátním výboru o tom, jestli do toho exkluzivního vyjednávání s Piráty teda vstoupíme a mělo to podporu nakonec i Zlínského kraje. Takže, ale bylo to o tom, že prostě museli spolu strávit za zhromadu času, kde si to vyříkají, vysvětlí a řeknou, proč co nezafungovalo, prostě se z toho poučí pro příští debaty, ale nemůžeme počítat s tím,
že to všechno půjde bezbolestně. Sakra jako bolestí si užijeme. Sakra jako nepříjemností bude. A prostě to buď to jsme dospělí, nemyslím jako nejen lidsky, ale i politicky. A prostě to s nějakou myšlenkou větší než jenom jako z něčeho slepení dokážeme, já nebo prostě to nedokážeme, to nemá jako víc možností. Takže já navážu dalším dotazem od Blanky Charvátové. Jaký je váš názor na způsob rozhodování uvnitř Pirátů, kdy má konečné rozhodnutí CF? Osobně jsem se setkala s velkým nepochopením i od lidí ze STANu. A to je jedna z věcí, která i od lidí ze STANu, takže i u vás je to nepochopení. Tak zní dotaz. Je to jedna z diskutovaných věcí, ale prostě řekněme, vás bereme, jaký jste. A tak do toho jednání věděli jsme, do čeho jdeme. Přesto mnoho starostů jako řešilo, tyjo, co tam o nás budou psát, jak tam budou řešit, jak budou jako co komunikovat. A ke mně se dostalo za tu dobu, co jste spustili třeba teď debatu o téhle spolupráci jednou, že někdo mě na něco upozornil, já jsem na celostátním fóru nikdy nebyl, poslal nějaký princky, říkal jsem, no a co. A jeli jsme to dál, ale je to věc, která třeba je zkoušená vlastně v Olomouckém kraji, kde to koalice snad Bohlas nebo okolí jednou neprošla. Je to tak? Já jsem to nasledoval. Já jsem v Olomouckém kraji prostě jednou. Já jsem ten člověk, kterýmu došlo akorát to, že tam teďkonc máme společně hejtmana. Jo, to jo, ale myslím, když se dávala dohromady ta koalice pro Olomoucký kraj, společná, starostové, piráti, starostové, tak myslím, že na poprvé to ani tamní organizace neschválila, že pak se jako debatovalo dál a pak teprve až na podruhý se to povedlo. A je to těžký v tom, že tahle samozřejmě vaše celostátní forum docela mě až překvapuje, že to zatím novináři moc jako neřeší, protože to je takový jako potrava pro čtenáře zadarmo, že jo, tam když prostě nastoupí a budou chtít nás jako nějakým způsobem jako trošku pozlobit, tak určitě tam najdou x témat, kterýma budou mít tendenci nás trhat, takže je to jako svým způsobem jako až tak odhalující, až možná jako nepříjemný, ale prostě je to cesta, kterou Piráti mají, kterou my respektujeme a jsme ochotní jít a nemáme s tím ve finále problém. A umíme s tímhle způsobem měsíc dlouhý debaty, to je bez problému jako vyjít. Tak děkuju za dotaz i za odpověď. Jestli můžeme na další dotaz? Ano, další dotaz je od Míši Krauzové. Dokáže se pan předseda Farský povznést nad nevždy citlivě komunikovanou kritiku od Pirátů? Má případně nápad, jak do budoucna pomoci zlepšit tuto kulturu? Já s tím třeba jako nějak zásadní problém nemám. Ale já už jsem v té politice hrozně dlouho, já už jsem prostě hrozně otlučený. Já jsem prostě jeden z těch dinosaurů ve sněmovně, 10 let tam jsem. Podle mě jako nás tam může být kolik, 30, 35, takhle, který už tam jsme dlouho. A já to prostě neberu nějak emočně, pro mě to je prostě přemýšlím proč a co zatím je. A pak nejlepší je to stejně přejít z těch jedněch lavic do druhý nebo do té kanceláře a říct si jako co, nebo si zavolat. Nejhorší je si to začít vyřizovat pod Twitterovým příspěvkem nebo pod Facebookovým příspěvkem. Prostě tam se nikdy na ničem nedá dohodnout. Tam to vždycky skončí rozkolem, takže řekl bych kritika, ale kritika zároveň musí být, bez ní se nepohne. Tady musím s Honzou souhlasit a vzpomeňme si na to, že teďkonc ve sněmovně sedí 9 poslaneckých klubů. Prosadit cokoliv v 9 poslaneckých klubech, to znamená, že musím všechny obejít, 8 klubů musím obejít, každému to vysvětlit. Teď ten mi dá tyhle připomínky a tyhle připomínky tohle musím zkonzultovat se zpátky s těmahle a s těmahle. No je to strašně těžký. A teď ještě, když máme koronavirus, nemůžeme se sejít u jednoho stolu. A teď ještě do toho, že by přibylo, že se ty lidi nakonec hádají na sociálních sítích,
tak mně přijde logický, že ten pokrok na tom nejdůležitějším, čili na nějakých těch společenských změnách, které vyvolají změny legislativy nebo politiky vlády, je tímhle hrozně zpomalený. Takže snažit se normálně lidsky komunikovat, říkat si ty věci hned, i když jsou prostě nepohodlné, když se třeba o nich pohádáme, i když v nich jsou třeba emoce. A když jsme to řešili s Petrem Gazdíkem, tak on přišel a přinesl protistresový míček a daroval nám protistresový míček a mohli jsme se u toho mačkat protistresový míček. A možná, že to i pomohlo tomu, že jsme to v pohodě zvládli, ale do tohohle z toho se fakt nechceme dostat, že bychom se někde jako veřejně přetahovali a to asi... Většinou, když se člověk dívá na ty partnerství mezi lidma, tak když se takhle veřejně hádají v médiích, tak to už většinou je po konci toho partnerství. Většinou jsou to různý takový ty tenisový celebrity, že jo? To čteme na těch dejnicích. No a to, když se vrátím předchozí otázce, to je trošičku, co máme jako bolest toho fora, který jak je totálně veřejný, tak prostě kdokoliv tam může si pročíst, jako podívat se do té kuchyně vztahový, která, já nevím, jestli vždycky prospěje to, že je úplně jako odevřená. Myslím si, že jsou věci, které se mají prostě vyříkat klidně za zavřenýma dveřma a mají tam taky zůstat, jako jak ve vztazích, tak mnohdy i v politice. Ale to je to, co je vaše, my to respektujeme, ale sami to zavádět nebudeme, to na rovinu říkám, že se tomu nechystáme zakládat jako celostátní fórum, kde jsme tohle probírali. Já myslím, že to je jako experiment, který asi nemá moc obdoby na světě, a i my se učíme, jakým způsobem s tím zacházet, co to vytváří za podmínky a jak si poradit s případnýma komplikacemi, které to může vyvolat. Protože ono samozřejmě, ta neosobní komunikace je pro člověka někdy pohodlnější, když si to tam nadají ty lidi od klávesnice, ale že by to někdy něčemu pomohlo. Já o takových příkladech moc nevím. Takže asi tak, no. To spíš otvírá, než řeší problémy. Tak, jako může to být velmi užitečný nástroj, jak prostě třeba shromáždit argumenty, aby tam byla reprezentovaná pluralita, ale když chci něco jako víc, nějakou diskuzi, rozpravu a takhle společně najít nějaké řešení, tak mě to vlastně připomíná to, co se děje na úřadech. Jo? Když jsem tady pracoval na magistrátu, tak jsme měli dohled nad tím pražským magistrátem jako zastupitelé a tam bylo, jsme vždycky říkali, že magistrát není stát ve státě, že to není samostatný stát, že je to federace odborů. Mm-hmm. Že každý odbor to byl jiný stát a ty odbory na tom jednom úřadě spolu komunikovali tak, že si posílali papíry. A nikdy se nic nevyřešilo, protože tento úředník poslal dopis tomu, ten mu za měsíc odpověděl zpátky a takhle si to pinkali a třeba po půl roce, teda, když se člověk ptal, proč se to nikam neposunulo, tak oni mu předložili sbírku šesti papírů, který si tam vyměňovali, kde jakoby shromažďovali ty výmluvy. Činnost. Tak, vykazovali činnost. No a samozřejmě, když jsem tam nastoupil a řešili jsme třeba úkonkár, tak bylo potřeba jako k tomu přistoupit akčně, protože jinak to byl hrozný průšvih, oni nás tam drželi v závislosti na dodavateli, chyběly nám licence, hrozilo tam, že se to vypne, nebude fungovat výběr jízdního v Praze, miliardové ztráty a tak dále. A tam jsme opravdu nemohli postupovat tak, že by si vyměňovali nějaký papíry. Prostě jsme všechny ty aktéry jsme sezvali do jedné místnosti a řešili jsme to tam na místě tak, aby se to posunulo. A některé věci opravdu je potřeba řešit takhle akčně, protože jinak se nikam neposunou. To je můj názor a zkušenost. Tak jestli můžu poprosit o další dotaz. No, další dotaz opět od Štěpána Štrédla. Jak se STAN bude stavět k radikální transparenci u Pirátů, jako je zveřejňování úkolů, platů, zápisů a dalším rysům transparentních organizací? Na to jsem se nikdy u vás nedíval, do jaké formy to je. Když jsi něco ukazoval, když jsem u vás byl v kanceláři, se pamatuju, ten úkolník a tak. A tak zase pokud jde o platy, tak všechny naše platy všech poslanců jsou veřejný. My teda možná jdeme ještě nad rámec té transparence, takže zveřejňujeme
ty peníze jako typu expertovní a tyhle ty věci, na co se vynaložej, ale v zásadě myslím, že teď si to někdo vyžádal a že to stejně i dostal, jo? Takže jsou věci, které budou veřejně dostupné. Zápisy zveřejňujeme, tak předpokládám, že pokud bychom se podělili na nějaký vládě, tak ty instituce tam, kde to je možné, kde nejsou utajované skutečnosti, takže se standardně zveřejňují taky už dneska. Někde teda ne, musím říct, že třeba některé ty orgány v době pandemie, tak to teda nebylo informování, jak bychom si to představovali. Co tam ještě bylo za ty složky? Pro mě, já už jsem šel v roce 2006 do voleb, tak jedno heslo tady právě k tomu bylo, že co není tajné, musí být veřejné. Že prostě to je jediný, pokud to má nějaký chráněný režim, ale prostě není důvod, proč to tají. Takže všechno jako od začátku zveřejňovaný. Ale teď jako budu zároveň jako říkat tu zkušenost. Já jsem měl pocit, že ve chvíli, kdy na městě zveřejňuje všechny výběrové řízení, nabídky jednotlivé, které tam přišly, firmy, které co dávaly, rozpočtovou dokumentaci, rozpočty, položkový, všechno. Takže v lidech jako vyvoláme důvěru a že jako už se řeklo, je to všechno v pořádku. To stejný pocit jsem si říkal, že bude s registrem smluv. Prostě se rozkrajou finanční toky státu a pak najednou lidi začnou tomu státu víc důvěřovat. To se teda musím říct úplně nenaplnilo z mýho pohledu. Spíš ta nedůvěra se prohlubuje, že přestože my máme od roku 2006-2007, listopadu jsem nastoupil, od ledna to třeba bylo všechno, tak vy si najdete všechno na stránkách města, stejně na sociálních sítích, semlští občané, jako se jsou schopní ptát, a proč to vyhrál tenhle, a jakou to má cenu. Přestože to je na jedno, dvě kliknutí, by se k tomu dostali ať už na našich stránkách, kde by viděli i historii té zakázky, tak, nebo v registru smluv přímo k té smlouvě. Že tím chci říct, ať to zjednoduším, no nezjednoduším, ale to prostě není moje přidaná hodnota zjednodušování, že máte, že když se, že příliš transparence může být k tomu, že lidi se v tom vyznají ještě méně, než když jim to učešete do nějakých datových setů nebo do nějakých informačních kanálů, ve kterých to najdou. Že my jsme všechno zveřejnili, přesto se ty lidi na to dál ptají a nevěří tomu. A přijde jim to, kdo ví, co zatím je jinýho. Že to je taky věc, jako nepřeskočit příliš daleko. Že je to věc tý postupního vývoje a naučení se fungování s tím, co mám. A pak jako přibírání dalších věcí, které rozšířím. Teď už nemluvím o tom, co bychom zveřejňovali jako klub. Beru to obecně. Že to nepřineslo nějaký prohloubení důvěry ve veřejnou správu, to, že se toho tolik zveřejňuje. Což mě přijde vlastně hrozná škoda. Ale ty lidi to neumějí konzumovat, ty informace. Oni se v nich nevyznají, oni jsou zahlcený. A mě to připomíná, tak nevím, co to bylo vůbec za film, ale tam nějaký, to byl myslím Danny DeVito tam hrál, nějakýho advokáta, a on tam vytáhl, že hrozně spokojený, že mu protistrana si vyžádal nějakou část spisu a oni mu to dali v obrovský krabici, do který mezi milion papíru hodili ten jeden. No, bylo to, jak kdyby to pomalu nedostal. Stejně ten jeden nenašel. Tak tohle to dokázat vyladit. Jako to myslím, že je obrovský úkol. A to třeba odvádí skvělou práci jako hlídač státu, který dokázal z toho udělat. Bez toho by byl registr smluv v podstatě jenom snůška jako hromady dat, se kterých nikdo nic nevytáhne. Ale ještě furt z mýho pohledu není využité. Já třeba tam jsem doufal v to, že si firmy prostě udělají cenové mapy. Že tam jsou jednotkové ceny, tak si třeba dají, kolik metr čtvereční asfaltu 5 cm stojí v jednotlivých regionech, a tím jako vidějí, že někde prostě je přetlak, tak tam jsou ceny, když bylo o 30%, nevím to čet, ale oni jsou trojnásobní. Tak prostě z těchto region ta firma se bude tlačit jinam, nebo naopak na to region se natlačí. A to prostě se dodnes není nikdo, kdo by tyhle data zpracoval a využil. To mě třeba přijde, že teď dáváme, že těch dat dáváme hodně, a vlastně jako pro koho, aby to nebyla taková transparence na oko. To bych nerad. To zase jako mě přijde. Jasně, to souhlas. Já si myslím, že právě od koho my jsme pochytili tyhle ty ideje v oblasti transparentnosti, tak si myslím, že ty výrazné osobnosti vedle Honzy jako autora zákona o registru smluv, tak je taky Olda Kůžile, který je taky ve stanu na Praze 6, spoluautor zákona o svobodném přístupu k informacím. Takže tam si myslím, že
že bude velká ideová schoda. Mm. A souhlasím s tím, že často se vlastně lidi zamýšlejí jenom nad tím, jak něco zveřejnit, ale pak je tam, měla by tam být i to, jak to prezentovat tak, aby člověk zachytil to, co je v tom podstatný. Protože třeba dneska v rámci, my dostaneme rozpočet od vlády a nepoznáme tam téměř jako nic, jak ty projekty jsou efektivní, na co jde kolik peněz, kde se co převádí. Je to tak obrovský, složitý a komplexní, že i pro lidi, kteří se v tom vyznají, je to těžký tam se v tom orientovat. A tady je spousta zase dalších projektů, které tady dělají dobrou práci, otevřená města, tomu se věnuje třeba Ondra Profan, Cityvisor, rozklikávací rozpočty. Takže to jsou všechno věci, které, kdybychom byli ve vládě, podle mě, tak se dají velmi dobře se dají prozkoumat, jak se podporovat různý instituty nebo neziskové organizace, které svojí expertízou přináší na tohle nový pohledy, aby my jsme se vlastně vůbec taky zvládli pořádně zorientovat v tom, co ten stát dělá, protože já jsem přesvědčený, že řada politiků to úplně takhle do hloubky do toho nevidí. Takže to jsou nějaké změny, které by tam bylo potřeba provést určitě. Já třeba jsem praxe na městě, prostě jsem zaved, že se soutěžilo původně o 30 tisíc, pak možná o 50 tisíc, jsem si prostě řekl, to je zakázka pro místního řemeslníka, už zajímavá, má šanci k ní přijít. No, ale ty místní řemeslníci vlastně na to nejsou zvyklí, že by dávali nějakou nabídku. Jsou to pro ně papíry a když chcete být maximálně jako objektivní, tak ty s těma papírama práce, ale oni prostě to radši nepodávají ani. Tak to zvedáte tu částku, to už začne být moc velký pro ty jako menší řemeslníky, tak už by to někdo překupoval. A ve finále to, v co jsem doufal, že díky tomu totální zveřejňování uveřejných zakázek se podaří rozbít ty různý kartely, tak se částečně povedlo, ale že by třeba vyrostly nové firmy, které by si řekly fajn, teď se nám tady jako prostor, který byl pro jiný uzavřený, tak prostě a vyrostly na tom, tak to třeba v tom malém místě nevidím. A co se mě dostávalo od těch, pro který jsem pocitově to dělal, prostě je to složitý. I ty tři papíry, pro ně jsou práce, riziko, budou sledovaný, bude se o nich vědět, můžou udělat chybu, nechtějí riskovat, radši to nechají. Takže to je pak ten malus, který dostává veřejné zakázky, že ten sektor staví dráž než soukromník, protože prostě i ta transparentnost vlastně je pro tu jednu stranu obtěžující, ne protože by mu to líb vadilo to zveřejně, ale prostě s tím je práce navíc, kterou ani neumí, kterou nikdy nedělal a nechce jí dělat. No a ty si otevřel zajímavý téma té důvěry, tohle jak prohlubovat důvěru. Máš tam nějaký nápady k tomu, když se vlastně ukazuje, že to samotné zveřejnění těch dát vlastně nevede k tomu, že by se nějak výrazně zvyšovala důvěra v ty politiky, které spravují daný organizační celek? Kéž bych měl, protože myslím, že to je jako obrovský problém v současnosti. To už bys byl prezident, jinak. Že se prostě jako, že se rozpadá ta důvěra, že lidi pochybujou, nejistota informačních zdrojů hrozně moc, obrovský amplionama se staly sociální sítě, kde prostě kdo víc křičí a s prostším způsobem, tak je o to víc slyšet a ta agresi to spíš jako generuje a nabuzuje, než by jí to nějakým způsobem utlumovalo. Takže vlastně to sešlo jako i s tímhle, jo, že vlastně dneska je to jeden z největších problémů, který máme a já proto ten recept jako minimálně krátkodobý prostě nemám. Jako to minimum, co mě tam přijde, aby standardně dobře fungovaly ty tradiční instituce, jo, protože když máme některé třeba ty trestní řízení, které jsou hodně exponované a které se vlečou, vlečou se už opravdu léta a léta a nikam se to neposouvá, to skutečně vyvolává mnohé otázky. Takže tady to je prostě... Jo, to je, já jsem možná se příliš zacílil na důvěru jako v politiky, ale máme to stát, obecně jako důvěra ve stát, tam jo. Tam prostě je to, tam je obrovský prostoru, ale obrovská práce. Teď vzpomenu jako na poslední kauzy Čapí hnízdo, kolik let ještě se to bude vyšetřovat, dokud bude premiérem. To, co předvedli kolem Bečvy, teď to je totální selhání státu. A to pak chápu lidi, že prostě říkají, k čemu jako odvádím daně, když pak v takovýchto vyběratých situacích prostě ten stát jako nezafunguje.
A já mám prostě představu toho státu, který prostě má podat pomocnou ruku nebo podržet ty, který prostě jsou slabí. A ne být jako nástrojem mocných, aby byly ještě mocnější. To, co se teď aktuálně děje, že prostě aktivním, obdařeným lidem prostě hlavně nemá překážet, aby dělali jako svoji práci v režimu, který neškodí ostatním a oni se mohli realizovat, aby mohli uspět. Mm-hmm. Ale má jako předně tady pro ty slabší, a ono dneska je to tak trochu naopak, jako, že prostě silní jsou silnější, bohatší jsou bohatší a na tu druhou stranu se sem tam vzpomene nějakým jako drobkem, aby se trošku DAF uklidnil. A to si myslím, že je jako obrovský, jako něco, do čeho je potřeba sahnout, a to bude ale nesmírně náročný. Z hlediska i celý struktury státu fungování, protože ty úřady, jak jsi poslal magistrát, takhle ty úřady fungují často sami pro sebe. Oni už nepotřebují občana. Oni už si vyžijou sami se sebou. Už si tu činnost vytvořili takovou, že prostě už jako už jsou zatížený sami sebou a komunikací s ostatníma fungování, ale je to komunikace pro komunikace, fungování pro fungování. A pak se stane to, že otráví Bečvu a oni nejsou za 40 dní schopní vyslechnout jako ty první svědky, které se tam u toho objevily. Každopádně velká výzva bude sestavit tu společenskou sílu, která bude mít tu většinu, aby tyhle ty věci změnila. To už samo o sobě, pak třeba ty potom, ať už budeme kandidovat do voleb, jak budeme kandidovat, tak potom to poskládat ještě, aby to byla homogenní nebo nějak soudržná povolební koalice, která bude mít důvěru a zase nebude jenom združením nějakých řevnivých individualit, tak to bude opravdu velká výzva. Tak já děkuji za dotaz, můžeme jít dál, ještě s kontrolou, jak jsme na tom s časem. Tak bude, 70. Mm-hmm. Takže dotaz od Vojty Tomáška. Jak se pan Farský zpětně dívá na svou parlamentní podporu kontroverzní Nečasovy vlády? Které tehdejší chyby by se ve společné politice s Piráty neměly opakovat? No, tak já jako tu vládu, dokud jako nepřišly kabelky a zásah na úřadu vlády, tak já jako kontroverzní nevidím, prostě to byla vláda s názorem. Z mýho pohledu to bylo i, jo, to jako, by to v podstatě, nevím, jestli to přesně tak stalo, někde jsem četl, že v podstatě, když vynikla policie, nebo přišla policie na úřad vlády, tak jako Nečas stoup na bok a řek, konejte svou povinnost. Dovedete si to představit, že by se to stalo dneska na úřadu vlády, kdyby tam nastoupili? Jako tohle ten, ta chvíle, možná jako politika je věc symbolu, ta chvíle Nečase, který jako dá prostor policii a řekne, konejte svoji povinnost, a která vstupuje na úřad vlády, je pro mě možná moment, kdy jsme byli nejblíž západní demokracii, vyspělým demokracii. Prostě kdy se respektovalo jednotlivý role ve státu. To, že pak jako se samozřejmě zpětně tam stali, jako ukázali věci, které se fakt dít neměly, to, jakou moc tam měla jeho sekretářka, prostě úplně špatně, to, jakým způsobem ona ukolovala tajní služby, špatně. Taky to prostě řešil soud. Já jsem dokonce byl i pro a stojím si za tím, že ta koalice měla pokračovat. My jsme měli 101 hlasů pro tehdy Mirku Němcovou, která by mohla být premiérkou do řádných voleb v roce 2014. To, co bylo skutečně nekontroverzní, ale v podstatě jako likvidující jako celý demokratický systém, byla Rusnokova vláda, kdy prostě vláda bez důvěry, v době, kdy ve sněmovně bylo sestavení subjektů, který měli 101 hlasů, takže mohli bez problémů mít vládu, tak sněmovna, tý nezbylo nic jiného, aby si udržela svoji roli v ústavním systému, než se musela sama rozpustit. Protože kdyby respektovala to, že si prezident vybere člověka, který nemá nic jako společného s volbama, předá mu moc nad státem a sněmovna to bude 7-8 měsíců jako respektovat a tvářit se, že se vlastně nic moc neděje a fungovat stát dál, tak je to něco, co by mohlo se pak xkrát opakovat, protože na těch ústavních zvyklostech prostě fungujeme.
Takže pro mě to byla vláda, která její konec byl hrůzný, ale to, co přišlo potom, ještě horší. Tak je potřeba říct, že v té takzvané protikorupční vládě Petra Nečase většina lidí odešla kvůli kauzám spojeným s korupcí, což je možná vlastně dobře, že aspoň tehdy odešli ty lidi. Ale jakým způsobem? Tak vemte si ty jména. Jako Drobil, který to byla nahrávka s těma, nebo nějaká ty nahrávky, a prostě odešel. Ten Nečas ho prostě bez pardonu řekl, že je tam pochybnost, jdete. Byl odkláněný Kocourek. No prostě by měl problém. Odklonil miliony, aby je skryl před svojí ženou. Jo, není to hezký, tak prostě šel. Dneska máme premiéra, který je trestně stíhaný. Ministryni pro místní rozvoj, která je vyšetřovaná, který zabírají její osobní počítače doma a sedí tam dál. A jako by už se to stalo standardem. Jako ta vláda byla, řeknu, v tomhle tom, já jsem se, jako věci veřejný, to bylo fakt složitý s nima, ale celkově ta vláda prostě byla standardní demokratická vláda ctící jako ústavu a ústavní principy a sněmovna prostě se i rozpustila proto, aby pozici sněmovny udržela. To jako já se za to období vůbec nestydím a tu vládu jsem podporoval a když bych dneska se svýma vědomostma a zkušenostma byl v té době, tak si myslím, že bych ji podporoval úplně stejně. Že bych tohle to nezměnil. A když se pojáš třeba na přístup, jestli jsme se něco naučili na tom přístupu k rozpočtování v době krize, co teď můžeme uplatnit, tak jak ty se na to díváš? Že tehdy se že jo, zavedla ta politika těch škrtů. Totálně. A pak se vlastně teda ukázalo, že to způsobilo druhotnou recesi v České republice. Uh-huh. A že vlastně by možná bylo lepší úplně to do toho tolik neřezat a ekonomika by rostla takovým tempem, že by se to za nepříliš dlouho srovnalo, takže by podíl dluhu na veřejných příjmech neutrpěl. Zpětně určitě ano. Ale v tu chvíli byla atmosféra, že celý svět jako šel do kytek, bankrotovali firmy, které měly jako mnoha desetiletou tradici, stát, včetně Spojených států, zachraňoval svoje automobilky a nikdo nevěděl, jestli to potáhne příštích 10 let nebo rok. Tehdejší ministr financí Kalousek dostával ceny jako ministr Evropy, nejlepší ministr Evropy a tak dále, za to, že ten jeho přístup je vlastně příkladný, jak by se měli chovat všichni. A ono to svoji logiku jako dávalo, akorát, že pak ano, když se člověk na to pojá zpětně, tak jako mluvil jsem o důvěře, tak některým těm bodům, tak tady by je nedal. Třeba, co si myslím, že ta vláda udělala fakt dobře a je dobře, že to proběhlo, jsou církevní restituce. To bylo něco, co bolelo, s čím jsme tam přespávali ve sněmovně, aby to jsme prosadili. Ale prostě to bylo z mýho pohledu celá zásadní dluh, který mimochodem už nám ústavní soud řekl, že jestli to neuděláme, tak jako zakročí sám a dá možnost jako církvím, aby dali tisíce žalob po celé republice, což by úplně popadly soudy, takže nějaká dohoda byla výhodná pro všechny strany. Ale to je věc, pro kterou musela být politická odvaha, kterou jsme věděli, že na tom body nezískáme. A přesto církevní restituce se podařilo prosadit a udrželi se i přes ústavní soud. Velká výhoda případného budoucího vyjednávání je, že k takovýmhle otázkám, v řadě takovýto otázek už se nebudeme muset vracet. Ale já vím, ale nechci tady se jenom pohybovat v tom, kde jsme byli vždycky ve shodě, prostě ano, i v těchto otázkách vím, že byl rozpor, který jsme nějakým způsobem, ale jako... Teď jako, asi nemá smysl, aby jsme prostě tady otvírali téma církevních restitucí, že? Jo, ale nenajdu nikdy člověka, s kterým si budu rozumět úplně ve všem, možná v zrcadle. Ale jinak prostě ho nenajdu akor jako v jiný politický uskupení. No to by nemuseli být dvě politické uskupení. Prostě na něco máme jiný názory. Ale buď to budu hledat něco,
nebo budu stavět na tom, co nás rozděluje, nebo stavět na tom, co nás spojuje. Já prostě si myslím, že tu první cestu toho, co rozděluje, to jsme ani nemusíme začínat bavit o nějaký spolupráci. Prostě máme hodnotově, musíme být na tom stejně, a to jestli máme i různý recepty na některé řešení, tak máme. Každopádně fakt je ten, že třeba u církevních restitucí nakonec to naše stanovisko bylo v zásadě v tomhle volebním období shodný, protože oba dva jsme se nakonec přiklonili i na základě právních expertíz, když se to projednávalo v poslanecké sněmovně, že to navrhované zdanění je v rozporu s ústavou, a tenhle se náš názor následně potvrdili ústavní soud, když ten navrhovaný zákon zrušil. Takže tady se v zásadě na tom, co bylo v tomhle volebním období a jak přistupovat k tomu, co už je rozběhnutý, tak jsme se shodli. A třeba, co se tam stalo, podle mě bylo špatně, vedli jsme debaty o nebankovních půjčkách a o různých jako exekucích a lichvách, a tam prostě se mi nedařilo to posouvat v tu dobu. Ale ono ještě na začátku tohohle volebního období, to trošku bylo jako pomalu zakázaný téma, že byste jako pravicový a bavíte se tady o možnostech osobního bankrotu, kdo má dluhy, tak prostě ať to prožije do poslední slzy všechno a tak dále, to nevadí, že nemůže nikdy splatit, to je trest za to, že jako se choval, a to už se taky hrozně posunulo. Tehdy, když jsem s tím jako řeknu v topce vystoupil, tak to jsem prostě byl úplně za mimo ně. Dneska už i část topky to prostě chápe, že se z toho nepohneme, že to je výhodný pro všechny, jako lidem dát druhou šanci a poskytnout jim to světlo na konci tunelu. To bylo třeba něco, kde jsem jako posun se nepodařil. Jasně. Tak jo, co tam máme dál za zajímavou otázku? A dál tu máme jeden z nevypořádaných dotazů z předchozích diskuzí a zní takto, jak bude STAN vnitřně vybírat své nominanty na ministry? No, v debatách, diskuzích a budeme hledat jako toho nejschopnějšího a zároveň toho, kdo je to ochotný dělat. To myslím, že to je dneska trošku problém i v tom, že nejde o to sehnat kvalitního člověka, ale taky přesvědčit někoho, aby to šel dělat. On to žádný dream job není. A v tom ještě ve stavu, v jakým nejspíš budou veřejné finance a v jakým rozvalu bude veřejná správa, potom, kdy tahle vláda bude jednou opouštět jako svoje posty, no to je úplně na sebevraždu taková funkce. Takže z toho pohledu my máme naštěstí, zase musím za nás říct, jako výhodu v tom, že známe historii těch lidí, jak se chovali ve veřejných funkcích. A politika je prostě řemeslo. Já si nemyslím, že ministrem zdravotnictví musí být doktor. Nemyslím si, že ministrem pro místní rozvoj musí být starosta. Ale prostě... Ale může. Ale může, samozřejmě. Ale může. Ale jako politika je prostě řemeslo. Politika je řemeslo, který, když se naučíte v jedné úrovni, tak je použitelný i v jiných úrovních a zároveň se tam člověk odhalí. Když neumí fungovat jako starosta nebo krajský radní pro nějakou gesci, tak nebude fungovat ani jako ministr a zároveň, když tam obstojí, tak je slušný předpoklad, že ten obor bude znát natolik, aby dokázal být i slušným ministrem. Takže u nás to není tak, že budeme mít nějaký vnitřní hlasování, u nás to bude o vnitřních debatách, samozřejmě pak tam musíme vyslat, souhlasit s tím, ale spíš je to o tom o oslovování a vůbec se ani nebráníme tomu prostě sáhnout i mimo naše řady. Prostě když najdeme třeba i společného kvalitního kandidáta na nějaký post, tak vůbec nemáme problém, že to bude člověk jako mimo starosti. Já to teď nenavazuju na to sebevražednou misi, že se do toho nikoho nevrtí, tak budeme schánět kohokoliv, koho tam vecmem. Ale prostě jsou odborníci, nebo jsou oblasti, na které třeba odborníky budeme schánět jinde. Prostě to je realita. Nemusíme mít třeba ministra financí, vyloženě starostu, nebo třeba Piráta, ale může to být společný nominant, kdy se prostě najdeme odborníka, který má trošku přesah přes účetnictví, který teď předvádí vláda a nějakou vizi rozpočtu na víc let a proč ho pak nepodpořit. A
Dejte tam už nějakou otázku tady, jako taky Jakubovi, co někdo ptá na něco. Kubovi na těla. Tak ještě další otázka je taky na pana Farského. Jo. Jak pan Farský hodnotí dřívější spolupráci s TOP 09 a následně plánovanou spolupráci s KDU ČSL? No to mě taky zajímalo. Zeptat se na bývalky, to je vždycky důležitý. Já jsem s Topkou do toho, mě to místo líbilo, ten etos jako toho zkušeného, historicky ukotveného Karla Schwarzenberga a vedle toho střelce Mirka Kalouska. Mně se tam líbila ta dynamika toho a dávalo mě smysl velký to, že prostě to jsou... Oni mají tu centrálu a tu všeobecnou známost a my prostě máme ty regiony. To spojení dávalo velký smysl a i pro obce ve finále i třeba změny rozpočtového určení samozřejmě dávalo smysl. Se podívejte, z mýho pohledu, jako, řekl bych, že není druhých 30 let v historii České republiky, kdyby republika takhle rozkvetla. Z hlediska jako třeba oprav veřejných budov, oprav infrastruktury. Myslím si, že nikdy takovýhle skok tady nebyl. Takže z toho pohledu myslím si, že to bylo oboustranně výhodné. Ta smlouva prostě končila na konci roku 2016 a už to nějak nefungovalo, ale já se omlouvám, já jsem tehdy nebyl ve STANu. Já jsem byl ještě v SLK, Starostech pro Liberecký kraj, kde jsem byl jeden ze zakládajících, dokonce první předseda toho skupení, což ale bylo jenom z toho důvodu, že jsem prostě byl právník, tak vyjednat s ministerstvem vnitra stanovy a změny a všechno ustálit bylo jednodušší, než kdybych to furt za někým vozil. A pak to převzal Martin Puta a už to od té doby vede výborně jako on, Starosty pro Liberecký kraj. Já jsem vlastně z nich odešel až těsně před volbama 2017, protože nám přišlo divný, aby lídr celostátní STANu nebyl ze STANu, ale z jiného hnutí. Přestože jako partnerskýho, tak to udělal. No a tam došlo k nějakému rozkolu, který já jsem nebyl. Na těch jednání jsem nebyl a byly to jednání, které se účastnily špičky, kdy prostě se... V podstatě dohodli, že už to dohromady nejde. To, co totiž byl, aspoň co si vzpomínám, požadavek prostě starostu, že už jsme nechtěli být podporovatelé, jakoby přívěšek, ale prostě i do rovnocenného partnerství. A to Topka odmítla dál. Já jsem nějak pár let předtím ještě byl i za Mirkem Kalouskem a já jsem mu říkal, třeba bude rok 2015 možná, já jsem říkal, že by mě přišel nejlogičtější model, že by do úrovně krajů. To fungovalo tak, že budou starostové kandidovat s podporou TOP 09 a celostát TOP 09 s podporou starostů. To nám odmítli dál, že jsme nějaký jako blablabla, hezký slova to nebyly, tak je tady nebudu opakovat. A to nám odmítli dát i v tom roce 2016 a to končila smlouva, která byla do konce roku 2016 uzavřená, protože odmítli, aby jsme šli do rovnocenného partnerství, tak prostě už se v ní nepokračovalo. Šlo se do debaty s lidovcema, kteří byli naopak ochotní, do koaliční formy. No a ta koaliční forma žila někdy složitě, ale přežila to jaro a v červenci pak padla. Já jsem byl na skautském táboře, kam jezdím jako hlavní vedoucí roky, tak jsem to sledoval hodně na dálku a někdy kolem 20. července mě oslovili, když by to mělo padnout, protože už ty signály byly, tak jestli bych šel do lídrování. No a pak v určitý fázi vystoupili lidovci a dali nám nabídku, vlastně ji změnili z toho koaličního partnerství, ať jdeme jenom v uvozovkách k ním na kandidátky a jsme jakoby lidovci s podporou starostů a kandidujeme v tomhle způsobu. A já jsem se teda jako v tu chvíli dost zbouřil se i Vítek Rakušan, se řekli jsme, my prostě jako, když před půl rokem s důvodem, že nechceme být přívěškem na kandidátce Topky, opustíme tuhle spolupráci, tak aby jsme po půl roce skončili jako přívěšek na kandidátce lidovců, jako prostě to ne, to prostě není možný. Takže jsme řekli, tak fajn, takže jestli takhle, tak do toho jdem sami. A protože Petr Gazdík byl s tou spoluprací dost výrazně spojený, takže prostě nechtěl do toho jít sám. Vlastně do toho nechtěl jít jako lídr nikdo jiný, tak jsem šel do toho jako lídr já. Za začátku, a to teď tady prozradím, prostě se mluvilo o cíli udělat 3%, aby jsme se dostali, aby jsme to přežili ekonomicky, dali o sobě vědět a zároveň nějak uspěli. Já jsem od začátku byl přesvědčený, že tam prostě dostaneme.
nejdřív jenom verbálně, a v zápětí, když jsem objel republiku, tak jsem prostě viděl, jak to bylo jak papiňák, jak jako ta spolupráce byla jako trošku na křeč a ta, jako v těch regionech měli chuť, a ne, ale ta energie tam byla jakoby zadržená, tak když jsme to objeli tehdy a pořídili jsme obytňák, teď válili tou republikou, někdy s rodinou, někdy bez rodiny, ale furt jako někde na cestě, tak najednou jako ta energie toho byla obrovská a já jsem z toho vlastně jako v tu dobu už si byl víceméně jistý, že se dostaneme pak docházeli síly, nakonec jsme se tam těch třeba 5,18 nebo kolika procenty dostali. Ale bylo to a dodnes jako ty šrámy třeba u lidovců jsou to vy, že prostě někteří z nich, já jsem tam úplně jako persona non grata, prostě byl ještě před rokem, třeba už se to trošku změnilo, ale prostě někdo, kdo je, kdo prostě do té sněmovny jim vzal ty hlasy, které by měli navíc, pro který by fungovali, že jsme jim vlastně utrhli. No my jsme neměli jinou šanci než jít po všech hlasech, protože tam jich moc nezbývalo a my jsme měli ještě v červnu někde v průzkumech 1,7 nebo 1,8%, takže prostě jsme museli jít do maxima. A, ale dneska jako fungujem s Topkou, fungujem s Lidovcem a ve sněmovně prostě nám ani nic jiného nezbývá. A už bych řekl, že se, snad jsme se přesunuli i třeba díky tomu, že asi by to fungovalo hůř, kdybych já měl být na místě Vítka, tak si myslím, že by jako ty debaty byly složitější třeba s Lidovcema. Takhle já jsem trošku jako v pozadí, takže už tolik jako neprovokuju. Ale mělo to tyhle dva kroky, no. Prostě ani jedny z nás nebrali jako rovnocenní partnery, chtěli nás jako bonus, jako přívěšek a to my jsme prostě už odmítli tuhle roli hrát. A riskli jsme to a šli jsme do vole a do sněmovny jsme se dostali a dneska z Piráty taky, když jsme si jako na celostátním výboru schvalovali usnesení, tak prostě jako exkluzivní rovnocenní partnerství, žádný přívěšky, to prostě už nejsme a nechceme být. No a pokud se ptáte na můj vztah k TOP 09, tak ten je všeobecně známý. Myslím si, že vlastně se i prokázalo, že jsem měl pravdu, že TOP 09 jako samostatný politický subjekt na mapě pomaličku zaniká. Teď se bude teda propojovat s tou trojkoalicí a snad možná bych jenom řekl, že našemu volebnímu výsledku by skoro i pomohlo, kdyby tam Mirek Kalousek zůstal. Co pak tam máme ještě za další dotazy? A jak se díváte na témata, kde mají různé zájmy starostové z malých a velkých obcí? Například RUD a Praha versus malé obce. Nebudete preferovat zájmy těch menších? To je výborný dotaz, protože my jsme si dělali srovnání, kde můžou nastat ty třecí plochy, tak vlastně jsme z toho identifikovali tři oblasti. První je, že starostové se hodně zaměřují na ty obce, zatímco my spíš na ten systém jako celek. Druhá je, že starostové jsou takový pravicovější v tom českém slova smyslu, zatímco my jsme takový středový. A třetí je to, že my jsme takový liberálnější a starostové jsou maličko konzervativnější. Takže vlastně tohle je jedna z těch třetích oblastí, do kterých bude určitě směřována diskuze, pokud začnou ty vyjednávání. Tak jak se na to díváš, Honzo? A myslíte, že by nám prošlo jako s tím, když jsme v koalici tady na magistrátu, že bychom v Praze sáhli na nějaké peníze? No, to možná v době, kdy jsme tady mohli být v opozici nebo vůbec nefigurovali v pražské politice, ale dneska už to prostě jsou spojené nádoby. Jako to, a i ty debaty, které se vedly třeba u krajského uspořádání a tak dále, tam to není tak, že to má se postavit jako, že okrouhneme Prahu, aby dostali regiony. Tam to byla debata o tom, že když měla Praha 4,5 násobek toho, co měli malý obce na hlavu, prostě v tu chvíli jsme říkali, je to jako fakt jako špatně, protože my chceme poskytnout nějakou kvalitu života i v těch regionech, aby ji nenasála jako všechny lidi jenom Praha a pak jako na to ještě jako ve finále nedoběhla. Takže z toho pohledu my potřebujeme samozřejmě, aby fungovalo celá republika.
je jasný, že nebudeme mít Národní divadlo v každém krajském městě, že nebudeme mít jako bazény v každém okresním možná, jo, ale tak v každém městečku. Prostě jsou úrovně kvality života, ale tady ty malé obce fakt byly v tomhle tom dost znevýhodněný. A ne ty obce, ale prostě jejich občané, který tam, a ono se to ale dalo vidět i na to, já jsem se na to dívali přes ty zakázky. A když jsem viděl, co byla Praha schopná utratit za dětské hřiště, tak myslím, že nebudu přehánět, když řeknu, že jako za stejný peníze my bychom postavili v regionech 3, možná 5 takových hřišť. To máš pravdu. A pak, já jsem vlastně to říkal, já jako pražský zastupitel jsem v debatě všech lídrů v Praze do zastupitelstva snad byl jediný, kdo řekl, že problém Prahy je, že má moc peněz. Tehdy. To se hodně vážně, ale... A jako bohužel tehdy to tak dost bylo a ty zakázky a způsob fungování toho úřadu tomu nasvědčoval. Jako já si myslím, že velký problém České republiky je to, je budoucnost regionu a to, aby lidi rádi žili v prostředí, který jim vyhovuje, už si vyberou cokoliv. A myslím si, že naše velká zodpovědnost je jako politiku je zaměřit se na prosperitu venkova, protože Praha je vlastně takový mezinárodní pól, ta si poradí a myslím si, že pražská samospráva to zvládá výborně, ale to, co stát udělal směrem k některým regionům, to, jak se stará o infrastrukturu a tak dále, a i to, jak je činí závislýma na různých dotacích a zase, když má dávat dotace na výstavbu internetu, tak ten program vůbec nefunguje. Takže to je takový dost macešský chování k těm obcím a krajům. Ano, prostě můžeme podívat na volební mapu, jak to funguje, to není jenom problém České republiky, ale prostě ty státy světa se v tomhle dělají. To víte, jak se volil Brexit ve Velké Británii, jak se volí prezident v České republice. A ono není fakt zdravý, když ty země se dělí podle jako na centrum a regiony. A zatím se to jenom prohlubuje, ten rozdíl jako z hlediska vzdělanosti, HDP na hlavu. Praha samozřejmě vždycky bude nejbohatší, vždycky bude jako nejsilnější, bude exkluzivní, bude, to prostě jinak nejde. Ale představa, že když budu mít kolabující regiony, že Praha vedle toho bude prosperovat, no nebude. Ono totiž to stáhnou ty regiony ve finále Prahu a nejenom v těch volbách. A některé volby už pomalu vypadají jako pomsta centru. Jak kdyby jako, jsem zvědavý na to, jak se teď proberou ty americké volby, ale ono to tak mnohdy už funguje. Že prostě se pomstí establishmentu a pro regiony. Já z toho regionu jsem a tam jako hláška, co jste zas v té Praze vymysleli, co zas ty Pražáci. A když pak já se bavím se starostama, který viděli, jak se tady jako v Praze jsou schopní postavit dětské hřiště za 10, 12 milionů, který on umí udělat za 1,5 milionu, tak říká pro boha, proč... Ať ty prachy tam prostě se takhle jima nehamtá, ať se prostě rozdělají. To byl jeden z momentů, kterým já jsem obhajoval registr smluv a to mě ty malí starostové hodně nadávali samozřejmě, protože pro ně to byla práce navíc, otrava, riziko, že to byl bezveřejněj. Já jsem to vysvětloval na tom, že je potřeba prostě rozkrýt ty peníze, aby jejich hodnota se vyrovnala v rámci republiky. A to je jeden z výstupů, který doufám to má ten registr, že už nedovolí takovýhle úlety. No tak on ten příběh o tom, o zlý Praze, je takový dost oblíbený narrativ, který využívají kandidáti na prezidenta do všelijakých funkcích, aby si přilepšili politickými vodíky, ale když se potom na to podíváme, kdo byli předsedové vlád, tak to většinou nebyli Pražáci. Jo, byli to právě lidi, kteří vygenerovali ty, ať už teda teďkon ze Slovenska, nebo předtím, Sobotka, že z Jižní Moravy, nebo Topolánek, nebo další, tak jsme v tom prostě společně, nemá smysl to rozdělovat na nějaký regiony a poštvávat se proti sobě a spíš hledejme nějaký spravedlivý systém, který zajistí, že prosperovat budou všechny části republiky. Jenom mě na tom totiž úplně nejvíc vadí to, že my v těch regionech přicházíme o talenty. Tam se rodí lidi jako v podstatě stejně nadaný, jako se budou rodit v tom centru. Ale už od mateřských škol, základních škol,
už dostávají handicap do života, který jim nedovolí uspět, jako dovolí někomu uspět do jezd centra. Ale my o ten talent přicházíme jako celá společnost. A nejen o ten talent, ale i o ty daně, který ten talent může vytvořit. A teď se to jako, a ty regiony prostě, my ty možnosti těm lidem tam musíme dát. Lidi, co je pro mě na demokracii pomalu nejdůležitější a pro její zachování, aby bylo, je, aby lidi měli šanci uspět. A prostě jsou regiony, kde prostě nemáte šanci příliš uspět. A pomalu PSČ jako určuje vaši životní dráhu tím, jaká tam je nabídka školství, pracovních příležitostí a tak dále. To je špatně. Vždycky tam nějaký rozdíl bude, ale nemůže být tak propastný, jako je tady v porovnání Praha, Karlovarský kraj. Karlovarský kraj, ten nejblíž tomu, nejblíž Německu, kde ten kontrast je pak vidět na obě strany. Je prostě místo, kde je třetinový počet vysokoškoláků a s nimi spojených jako kvalifikovaných pracovních míst, kde je problém sehnat lékaře, protože ten argumentuje tím, že tam nesežene práci pro svýho partnera. Místo, kde není ani vysoká škola, pouze pobočka. Místo, kde je problém jako s dopravním napojením, protože pak není tlak ani toho regionu na toho dosáhnout, je tam nejvíc nekvalifikovaných učitelů ve školství, no protože je tam problém dostat i učitele. A to je něco, co prostě ztrácíme jako do budoucna a to budeme splácet ještě jako za 20 let v těch osudech jednotlivců, kteří nemůžou využít svůj potenciál, protože stát jim nedal ten prostor. A to je třeba podle mě obrovský úkol, jako proto, aby jsme na tomhle pracovali. To je pro mě hrozně důležitý téma. A máme tam obrovský skrytý růstový potenciál pro celou zemi. V tom, aby se jako regiony zvedaly, to neznamená, že Praha se bude propadat, ale aby se zvedaly. A to je infrastruktura, to jsou vysokorychlostní železnice, to je rychlý internet, který umožní jiný způsob života. Zatím tahle vláda v tom neudělala vůbec nic. Tak, máme teď z prostor ještě na jeden dotaz, poslední. Ještě možná jeden, dva dotazy. Tak já bych poprosil, něco pro klubu, jestli je může Kristýna přečíst. A tak se mnou můžou se členové mluvit relativně často. Jo? Já chodím na všechny krajské schůze, takže oni si mě odchytnou a interpelují v zásadě, kdy budou chtít. Ale takhle já šance vás dotazy. Ano, vyjednává STAN i s jinými subjekty. Kdyby spolupráce s Piráty nevešla, nebo i v rámci společné kandidátky? Nevyjednává. Prostě pro nás je to exkluzivní partnerství. Věříme tomu, že by to dávalo smysl obou stran, tak prostě nejednáme. Ty jednání byly historicky, protože zájem byl o starosty a byly, a jsme si je nechávali prověřovat v průzkumu, jak by byly akceptovatelné jiné formy spolupráce a i u našich voličů a naší členské základny, za což jsem rád, jako největší podporu měla spolupráce s Piráty. A já si myslím, že ve chvíli, kdyby tahle spolupráce nevyšla, tak my prostě nebudeme klepat nikde jinde na dveře, ale půjdeme do toho sami. Půjdeme do toho sami, což si myslím, že je pro vývoj republiky škoda, protože ta spolupráce vygeneruje daleko větší sílu, než vygenerujeme samostatně, když do toho půjdeme. To znamená, že ať v bližší nebo o kousek vzdálenější spolupráci, když půjdou tyhle dva subjekty samostatně, tak budou mít menší kluby, menší počet poslanců, než když půjdou společně. Zároveň ta půlroční spolupráce předvolební by vedla k tomu, že se vydebatuje a vydefinuje mnoho témat, který třeba starostové získají pro ně podporu u Pirátů, ale zároveň Piráti získají pro jakoby daleko životnější podporu pro některé svý plány u starostů. Takže z mýho pohledu je to smysluplný spojení, který ale když nedopadne, tak nemáme v záloze něco jiného. My prostě tohle nám dává smysl a když to nebude dávat smysl, tak aspoň co se týče mě, tak do toho půjdeme sami. Věřím tomu, že do sněmovny se dostaneme, ale slabší. Já musím říct, že když jsem se poslední jako dva roky díval na ty data z těch průzkumů, tak ta situace byla neuvěřitelně statická. Jo, že to rozložení sil vypadalo pořád stejně. A vlastně fakt až s tím, když do toho šlápl Milion chvíle, když se prohloubily ty problémy s Babišem, vyšlo najevo, že tam jsou prostě opravdu, že to je fakt pluser,
už to nešlo okecat. A teď, když teda se ty subjekty ukazují, že se dokážou bavit, že se dokážou spolupracovat, tak to vnáší obrovsky novou dynamiku do celé té politické konstelace. Konečně tady je nějaká síla, o které se mluví, že by mohla být relevantním vyzývatelem. Relevantním, to znamená opravdu sestavovat tu vládu, nahradit ty ministry, paní Dostálový, paní Benešovou, paní Schillerovou a tak dále. A opravdu myslím si, že máme spoustu dobrých lidí, kteří by to dělali řádově líp, než ty, co tam sedí teď konc. Tohle je, myslím, hrozně jako důležitý, protože to, co umožňuje to spojení, je to, že to je jako sněhová koule. Ono totiž přivede i voliče, který chtějí volit vítěze. A jich není vůbec málo. Prostě chtějí volit úspěch. A když najednou se objeví vyzývatel, který jakoby tomu ano dokáže se mu přiblížit nebo vyrovnat nebo ho přesáhnout, tak najednou část od voličů od ano nebo od jiných subjektů, ale dokáže přejít k tomu jinému vítězi, protože oni chtějí volit toho nejsilnějšího. A to je ten bonus, který tohle spojení taky má a který sami o sobě ani vy, ani my nebudeme mít. Prostě o tyhle hlasy přijdeme. Já si pamatuju, že jsme si povídali jednou s Hankou Marvanovou a ona mi popisovala zkušenosti, teda tady je radní za STAN v Praze, já jsem u ní rok pracoval jako advokátní koncipient a ona mi popisovala, jak ty strany čtyřkoalice utvořily tehdy ten relevantní subjekt proti ODS a ČSSD. A najednou si toho všimli lidi, jo? A oni, když to jsou ty trpaslíce, ty pěti strany, tak to všichni ignorovali. Ale jakmile se objevili jako relevantní subjekt, tak najednou si třeba ty lidi si vůbec všimli, že existují. Jako, já nechci nikoho podceňovat, ale ty lidi... Doufám, že teď mluvíš o Pirátech a ne o Starostech, tak to by se nás trošku dotklo. Mluvím o všech těch stranách, jo? Protože ono opravdu ty lidi mají svoje životy, my nemáme právo jako jim do toho nějak kafrát. Oni se na ně soustředí, jsou to pro ně důležitý věci a politice věnují pár minut denně. Jasně. A že by si měli pamatovat 9 subjektů, který někde defilují a jejich lídry nebo jejich předsedy klubu nebo kohokoliv, na to nemají čas, že jo. Ale v okamžiku, kdy se objeví subjekt, který opravdu může relevantně zaútočit na toho, kdo vládne a nahradit ho, tak to získává úplně jinou dynamiku a je to věc, která může hodně zamíchat těma průzkumama. A samozřejmě my, když budeme spolupracovat, tak budeme schopni sestavit i tým, který se bude doplňovat ve vztahu třeba k těm nominacím na ministerstva. A tam, kde má jeden subjekt silné stránky, tak tím hodně doplní zase ten druhý subjekt. Jo, ten bonus jako úspěchu je tam obrovský. A ten z 15% nebudete mít ani vy. Ten se dostává až přes 20%, jako když se to přiblíží do stejné desítky aspoň, pak už tam je možnost, ale dokud budou mít ano 27%. My potřebujeme těm lidem dát tu naději. A tu naději jim dáme jedině, když se objeví subjekt, který je srovnatelně významným vyzývatelem vládnoucí strany. V tomhle tom případě Andreje Babiše. To sedí. Tak asi poslední dotaz dnešního večera. Je tedy od anonymního uživatele, ale zní takto. Kdo přišel s návrhem spolupráce Pirátů a Starostů? Kdo přišel s návrhem? No, já myslím, že to je věc, která tak trošku bublala u víc lidí a není to věc, kterou by někdo vymyslel. Ale já to popíšu třeba na svém případě, když jsem o tom a Honza potom popíše, jak to bylo třeba u něho. Ale já jsem... Samozřejmě jsem v kontaktu se spoustou různých lidí, ze kterých si vážím a některý z nich mi začali říkat třeba, hele Jakube, mně se líbí, co děláš, ale já volím Starosty. A mně přijde divný, proč vlastně jako spolu nějak víš nespolupracujete. Já jsem tehdy byl šéf klubu, že jo, z těch 9 politických subjektů, které jsou ve sněmovně, teď už tam jsou ještě navíc nějaký Klaus jednotní a já nevím, co ještě dalšího. A říkal jsem si, to je nějaký nesmysl, prostě jsme na dobrý cestě a můžeme normálně dál pokračovat. No a teď přišli další lidi, kteří přicházeli s tím, že proč to jako nezvažujeme, tak jsem o tom začal reálně přemýšlet. Pak jsem zjistil, že vlastně podobně o tom přemýšlí, když jsme se nějak nezávazně bavili, tak jsem zjistil, že podobně o tom přemýšlí i další lidi, se kterými já pracuju, z vedení Pirátské strany a podobně, takže
jsme si řekli, že nejjednodušší způsob, jakým začít spolupracovat, je začít spolupracovat na tom, co děláme. A to nám ukáže, jestli to je potenciálně perspektivní cesta. Takže tím pádem jsme se víc zaměřili na to, když třeba připravujeme nějaký návrh na jednání sněmovny, aby jsme ho konzultovali se Stanem a předložili ho jako společný návrh, který je tudíž relevantnější a má větší šanci na to, že projde, protože už se ho vydiskutovali dva subjekty, bychom předložili společně nominaci. Takže tohle je nějaká cesta, která, samozřejmě tam byl apel milionu chvilek, jo? Tak to znamenali všichni, když protestuje proti premiérovi 300 tisíc lidí na Letný a vyzývají ke sjednocování opozice, tak logicky, a člověk vidí to, co dělá ta vláda, tak logicky si klade otázku, jestli to není věc, kterou by měla vážně, o který by měli vážně přemýšlet. Takhle jsem o tom přemýšlel já. Honzo, jak jsi to měl ty? No, já jsem byl trošku provokátor u nás, já jsem prostě říkal, ale na tý Letní, ale demonstrují úplně stejně proti nám, jako proti té vládě, proti nám, protože nejsme schopni jako se nějakým způsobem dohodnout a tu sílu svoji zvětšit a ta rozpadlost, ta jakoby impotence toho, jako být skutečně vyzývatelem ANU, tam prostě chybí. Takže jsme se o tom bavili a v určitý fázi, a byl to teda nejsilnější Zvítek, který prostě řekl, hele, já vím, že bychom se do sněmovny znovu dostali, ale já prostě nechci, aby jsme pomohli, v tu chvíli jsme brali, že prostě tím hegemonem je tady ANO, ale aby jsme pomohli těma procentama, který má jako 10%, aby jsme vlastně předali vítězi voleb. A protože tak to je reálně, to, co máte ve volbách pod 10%, odevzdáváte vítězi a na 20% tam jsou bonifikace, kdy to zajímavě začne naskakovat ty mandáty. A on řekl, já prostě tohle nechci, to není můj cíl, jako mít 7-8% ve volbách, ale pojďme vymyslet něco, co dokáže změnit jako systém. Můj cíl není tady mít 15členný poslanecký klub nebo 12členný, kde všichni budou spokojení, protože budou mít všechny funkce, to není, pojďme udělat něco, co s touhle zemí pohne. A debata byla otevřená. Od začátku my jsme debatovali i s ODSkou, která třeba bylo zajímavé, jakože debatovat s ODSkou je daleko jednodušší, protože tam prostě na čem se dohodnete s vedením, podáte si ruku a je to hotový. Taky vidíte, když se teď Avengers vyfotili u Masaryka, tak tam prostě oni už vědí, kdo bude lídrovat který kraj. Prostě se dohodne vedení a tak to propadne až dolů nějakým způsobem. A s vámi je to daleko těžší. Jo? My vlastně jdeme do obrovského rizika vnitřně, teď jako starostovsky, že potom, co jsme byli spolupracovali s Topkou, potom, co jsme spolupracovali s Lidovcem, potom, co jsme do toho šli sami, tak najednou zase někoho hledáme, jako, jakoby, pro člověka zvenčí, jako kdybychom si nevěřili. My si věříme, ale my si věříme sobě, že bychom to dokázali, ale nevěříme už tu chvíli tolik té změně, že by se podařila ta změna, která je cílem, ne to tam sedět ve sněmovně, ale cílem je to, aby se změnilo fungování tohoto státu. A to je třeba, takže ta debata byla vedená i s ODSkou, i s vámi, do určité fáze, kdy jsme to prostě jako řekli, ne, teď přecházíme do exkluzivního jednání několik měsíců zpátky, jsme řekli, půjdem do toho s Piráty a druhá varianta vlastně úplně není. A v tu chvíli se i začala jakoby generovat on tak ten přirozený vývoj, to prostě má. Všichni jsme věděli, že k velkým debatám nedojde před krajskými volbami, protože jsme v každém území kandidovali nějakým jiným uskupení. Takže bylo zřejmé, že jako výzvy k tomu udělejte to o prázdninách vlastně byly lichý, byla zkouška. Věděli jsme, že to přijde těsně po volbách, což přišlo. My jsme tu spolupráci si osvědčili a zároveň z mého pohledu se docela logicky vygenerovaly dva bloky, jako jeden ten konzervativnější a jeden ten liberálnější, pro mě proevropský, ochranu životního prostředí ctící, neslyší Green Deal jako sprostý slovo, to je prostě něco, co jako hodnotově, myslím, jako to je spojící. A tak z toho důvodu jako jsme teď v téhle fázi. Ale musím říct, že to jako váš způsob rozhodování byl třeba na začátku těch debat jako jednou z těch velkých jakoby rizik, který jsme si říkali, jako nesem riziko, protože my když
vyjdeme s tím, že chceme spolupracovat, tak vůbec nebudeme vědět, jak to dopadne. A když to nedopadne, tak nás to vlastně oslabí. A riskneme to, že se vlastně vložíme do rukou jako celostátního fóra s rizikem, jestli to dopadne. Řekli jsme si, jo, jde v tomhle státě o tolik, že do toho jdeme, ale na rovinu bylo to jedna z těch mínusů, který jsme tam v tom měli, že to riziko je velké. To je jasný, no. Hele, včera jsem koukal na Masterchefa a vítěz taky uvařil pokrm, který stál na riziku, na tom, že šel do risku a vyhrál. Takže já myslím, že štěstí přeje odvážným a u nás bude rozhodovat celostátní fórum. Samozřejmě budeme všichni to rozhodnutí respektovat tak, jak dopadne. A já osobně jsem to říkal, já jsem podporovatel té spolupráce, stejně tak jako naše republikové předsednictvo, které schválilo ten návrh, který je předložený celostátnímu fóru, že bychom do toho vyjednávání rádi vstoupili, a věřím, že v tom, pokud do něj vstoupíme, tak se nám podaří vyjednat takové podmínky spolupráce obou dvou těch subjektů, tak aby to bylo pro oba dva plnohodnotný a výhodný. Takže já moc děkuju za všechny ty dotazy, které jste položili. Doufám, že jsme moc neodbíhali od tématu, občas jo, ale tak myslím si, že to k tomu trochu patří, abychom se dotkli i nějakých zajímavých věcí. A to je asi všechno. Mm-hmm. Když budete mít někdo nějaký samozřejmě dotazy, pokud jde o tu spolupráci, zejména v Praze, ve sněmovně, tak se klidně na mě obracejte. Můžu to případně předat nebo doplnit, co bude potřeba. Ani jsme se moc nedotkli té Prahy, to je škoda. No už tak končíme. Ale třeba někdy jindy. Takže zatím ahoj, dobrou noc. Dobrou noc, hezký večer.